Zdravím všechny příznivce fotovoltaiky. A dneska uděláme takový videjko, protože v podstatě rok už mám solární elektrárnu takovou malou. Čili v tomhle videu bych se s váma chtěl podělit o nějaké moje zkušenosti s tím, říct si, jak jsem začínal, případně poradit, pokud byste se solární elektrárnou chtěli začít, na co si dát pozor, jak začít a takovýhle věci prostě. Dneska samozřejmě je strašně moc firem, který jsou ochotný a schopný možná i vám takovou solární elektrárnu v podstatě na klíč vyrobit, udělat. Akorát já jsem teda touhle cestou nešel, protože zaprvé jsem si to chtěl udělat sám, abych si to vyzkoušel, trošku se s tím seznámil, protože jsem v podstatě, když jsem se rozhodl, že si to pořídím, tak jsem věděl, že solární elektrárny existují. Chviličku předtím, než jsem se do toho pustil, tak jsem si něco začal studovat na internetu, což samozřejmě každému doporučuju, i pokud si to hodlá pořídit v podstatě na klíč od nějaké firmy, protože rozhodně je dobrý o tom něco vědět. Jo? Nespolíhat na to, že prostě přijde firma, namontuje nějaké zařízení na střechu, někde do technické místnosti a tak. Všechno nastaví a vy prostě jenom budete využívat. Jo? Takhle by to asi mělo být, ale praxe je jiná. Takhle to nikdy úplně nebejvá. Jsou tam určitý zákonitosti a určitý problémy. Na něco si o tom povíme. Já se teda nebudu věnovat teď v tuhle, jak jsem říkal, v tomhle povídání o nějaký týhletý elektrárně na klíč, kterou vám někdo udělá, ale spíš bych se zaměřil na nějaký elektrárny, který si můžete udělat sami své pomocí. A ty elektrárny jsou maličko jiný než ty elektrárny, které dělají firmy, jo, s nějakýma dotacema, jo. Vesměs tyhle ty elektrárny, které teď já tady budu popisovat, tak v podstatě ne, že by na to nešla dotace, jako šla by, všechno jde, ale je to trošku problematičtější. Takže pojďme se na to podívat. Čili v první řadě, pokud přemýšlíte o tom, že byste si pořídili fotovoltaickou elektrárnu, tak je potřeba si zodpovědět nějaký důvody, proč si ji chcete pořídit. Jo? Čili v první řadě chcete teda třeba ušetřit na elektřině, což je asi taková primární důvod, proč byste to chtěli dělat. Další možností může být, že v místě instalace není elektřina, takže to se týká třeba nějakých, nevím, nějaký zahradní kolonie, nějaká chatka, jo, nebo něco takového, nebo vůbec nějaká chatka někde v divočině v lese, kde fakt elektrika není. Ta divočina v lese, tam možná není úplně vhodný ta solární elektrárna, protože pokud to bude obklopený stromama, tak to asi úplně moc fungovat nebude. Ale samozřejmě, jo, záleží samozřejmě na místních podmínkách a tak, takže i tohle je možnost. Pak věřím i tomu, že pár lidí si to pořídilo jenom kvůli tomu, ne že by chtěli ušetřit, ale prostě jsou fandové do nějakých technologií. Je s tím teďko velký boom, prostě chtějí si s tím hrát, chtějí si to vyzkoušet. Jo? Tohle je i můj případ. Jo? Takže samozřejmě chci ušetřit, jo? Ale zároveň jsem si to chtěl vyzkoušet. No a další věc je potom, nevím co s penězi, tak proč ne fotovoltaická elektrárna, jo? To je takovej, jsem tam dal jen tak spíš jako zecu. Jo, takže rozhodně je potřeba, abyste si rozmysleli, jakýho důvodu to chcete, protože od toho se potom bude všechno dál odvíjet. Jo? Na to potom navazuje další taková otázka, na co budu fotovoltaickou elektrárnu používat. Jo? Samozřejmě chci ušetřit elektriku,
Jo, to je jasný, třeba, dejme tomu. Ale teď, jak tu elektriku budu chtít šetřit, jo? Protože, a to už právě se tady dostáváme do takových těch věcí, že potřeba nad tím zapřemýšlet nejdřív ze začátku, než prostě se do toho bezhlavě pustíte a případně si to od někoho necháte navrhnout. Protože ten to udělá tak, aby se to líbilo jemu, ne aby se to líbilo vám. Jo? V lepším případě se to líbí jemu i vám, je to takový kompromis. Tak by to teoreticky mělo být, no ale bohužel ve většině případů ty firmy spoléhají na to, že vy o tom nic nevíte, takže oni vám prostě nakukají, kde co, tak jak se jim to hodí. Čili první věc, chci ohřívat teplou užitkovou vodu, jo, čistě, takže teoreticky boiler, jo, nějaký takovýhle věci. Proč to tady říkám? Protože pokud byste chtěli ohřívat tu teplou užitkovou vodu, tak na to je úplně jiný systém té solární technologie. Dají se na to použít, úplně nemusíte na to použít ani dokonce fotovoltaické panely, můžete na to použít termické panely, jo. Ale já se teďko teda jako úplně striktně budu držet jenom těch fotovoltaických panelů, jo. V té fotovoltaické elektrárny. Tady těch věcí. Takže ty termické úplně odignoruju, jo. Ič ačkoliv by to třeba pro vás mohlo být zajímavý, jo. To už právě je důležité, abyste si to dokázali nějakým způsobem obhájit, prostě vědět, na co to budete potřebovat. Chci napájet domácnost, to je další možnost, což je taková hodně, hodně zásadní. Ve většině případů je právě tenhle ten důvod. Chci nabíjet elektromobil, takže tam to dává docela hodně smysl, pokud si pořídíte elektromobil, domácí fotovoltaiku, dá se s tím hodně ušetřit. Jo? Navíc nehledě na to, tak ten elektromobil v podstatě je další baterka, kam můžete ukládat veškeré přebytky, abyste to nemuseli posílat do sítě. Všechno, co teď tady já budu popisovat, tak to budou elektrárny, které nedodávají do sítě. Jo? Protože úplně já vám to nechci jako nějak jako hanit nebo tohle, ale z mýho pohledu ta dodávka do sítě, nevím, jestli je úplně nějak extrémně výhodná. Samozřejmě, zase existují varianty, kdy to je výhodný, kdy to není výhodný. Jo? Pro mě to výhodný není za žádných okolností v tuhle chvíli. Pro někoho třeba jo. A zase je to o tom, je třeba si předtím něco zjistit, projít, prozkoumat, vyzjistit, abyste věděli, co pro vás bude dobrý. Chci vytápět dům, to tady je zase jen taková perla nakonec pro zasmání. Ne, že by to nešlo, ale pokud máte dost velkou zahradu, kam se vejde, já nevím, 100 kW elektrárna, tak jako není problém. Můžete s tím vytápět dům potom. I v zimě. Ale to asi nebude případ každýho. Za další, kdo mi to postaví? Jo? Takže, jak už jsem mluvil ze začátku, nějaká firma. Prosím vás, pokud se rozhodnete pro nějakou firmu, což sice nebude tenhle případ, který já tady budu povídat a vysvětlovat, protože většina firem by vám to podle tohohle toho, co já tady budu povídat, neudělala. Netvrdím, že všechny by vám to neudělali. Nějaká by se určitě našla, která by vám to udělala. Problém je, že většina firem, které prostě dělají tyhle ty fotovoltaiky, tak mají nějaký svůj takový set, mají nějaký svoje panely, mají nějaký svůj střídač, mají nějaký svoje baterky, mají nějaký prostě svoje věci a z toho nechtějí ustupovat. Protože pro ně to jsou náklady navíc. Oni mají prostě nějaký set, ty jejich technici jsou na to vyškolení, oni vám to tam takhle naflákají, fuk, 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 je to tam, nic víc nás nezajímá, zapojíme, zapneme a možná to půjde. Problém je, jestli to bude tak, aby to bylo k vaší spokojenosti. Což může být problém. Či další možnost, pokud se v elektrice nevyznám, tak mám třeba nějakého známého kamaráda, který se to vyzná, ten mi to udělá. To je určitě dobrá varianta. Je potřeba se taky trošku pohlídat. Jo? Vždycky je potřeba si to hlídat. Jo?
A sám jsem přece šikovnej. Zde jenom bych chtěl říct, že 80% české populace jsou elektrikáři, jak se tak z různých jeví. Není to úplně pravda. A zde si na to je potřeba dát velký pozor. Jo? Ono z principu na tom není nic nějak extrémně složitýho, avšak jsou tam nějaký pravidla, které je potřeba dodržet, jsou tam nějaké normy, jsou tam nějaké nařízení a takovéhle věci, které je potřeba jako dodržet. Jo? Čili pokud je někdo fakt šikovnej, fakt si to nastuduje, tak je schopný si to udělat sám. Neříkám, že ne. Jo? Ale je to přece jenom elektrika, může vás to zabít, může to zabít někoho jiného, můžete od toho vyhořet. Je přece jenom potřeba si tohleto hodně dobře rozmyslet, jo? Jestli se na to sám cítím to udělat. Takže to by bylo asi k tomu. A teď bychom se dostali k nějakým variantám těch fotovoltaických elektráren. Asi ta první, a já to tady trošku tak jako jenom maličko rozeberu, jenom aby jsme si to nastínili, pro ohřev teplé užitkové vody. To je v podstatě ta nejjednodušší elektrárna, nebo prostě to nejjednodušší zařízení, které si můžete pořídit. Protože se to skládá v podstatě ze tří částí. Skládá se to z těch panelů, z nějakého střídače a v podstatě z toho boileru. A tím, že tam není baterie, tím to vychází strašně levně. Jo? Teď si plácneme. Jo? Máme nějaký boiler, plácnu 2 kW, celkem je irrelevantní, jak je velký. Tam jde spíš o to, jaký má to topení, tu topnou spirálu. Takže řekněme, že má nějaký 2 kW, takový běžný, nějaká třeba 120. 2,2 kW, nějak tak přibližně. Tak potřebujete nějakým způsobem nějaký teda panely, tak asi teda nějakých, kdybych to viděl, někde 2,5-3 kW, je asi optimální. Potřebujete střídat, tak já nevím, ty panely, plácněme si, když bychom si vzali kalkulačku a když bych to jako hodně přehnal, že bychom koupili fakt nějaký drahý panely, tak plátnu 5 000 stojí panel, 500 W, jo, takže na nějaký 3 kW, tak je to tady smážné, takže na 3 kW děleno 500, potřebujeme 6 panelů, jo, takže to je krát 5 000 a máme to za 30 000, jo. Čili panely nás vyjdou na 30 000, střídač, tam záleží zase samozřejmě, jaký pořídíte. Existují varianty, že si to můžete postavit sami, tam to potom se dá postavit třeba za 3 000. Úplně to nedoporučuji těm, kteří na tohle video teď koukají z toho důvodu, že se o tom chtějí něco dozvědět, protože asi nějakou moc velkou zkušenost nemají, tak bych se do toho rozhodně nepouštěl. Čili pro vás spíš radši koupit, plácnu třeba do 10 000, jo. Dá se to pořídit od 5 do 10 000, takový střídač koupený, jo. Záleží na tom, co to bude umět, prostě, jo. Takže to máme nějakých 40 000 a plus nějaká kabeláž, nějaký věci, taková pičmenďákoviny okolo, nějaký držáky, nějaký ty, takže hele, do těch 50 000, nejvíc do 60, úplně bohatě se vejdete, jo. Tam je potřeba potom nějaký třeba rozvaděčík, nějaká přepěťová ochrana, nějaký jistič, jo, nějaký odpojovač případně. Takže ono to tam v těch menších položkách trošku naskáče, ale není to nějak extrémní, jo. Takže prostě to je v podstatě nejlevnější a v podstatě ta návratnost je nejrychlejší. Tou cestou já jsem nešel, šel s tím kamarád, dělal jsem mu to, máte tam nějaký videa na mém YouTube kanále o tom, jak jsme to řešili. V podstatě má tenhle ten setup, co jsem teď popsal, s tím, že on má teda 540 W panely, ale to je celkem irrelevantní. Takže to je jedna varianta. Pak máme on-grid.
To může být s baterií nebo bez. Co to ten on-grid je? On-grid v podstatě je to, co montují běžně firmy. To znamená, že to je nějaký střídač, který je paralelně napojený na vaši síť. To znamená, že když střídač přestane fungovat, a vůbec nic se neděje, vy to vůbec nepoznáte, vám elektrika pojede furt dál. Jo? Jde o to, že ten střídač akorát vám to spoří. Takže on prostě převede solární energii z DCčka na střídavý napětí, wofu světí než v síti. Tím pádem to začne krmit ty vaše domácí spotřebiče, případně přetoky se posílají ven distributorovi. Buď to je od vás odkoupí, nebo mu je pošlete zadarmo. A nebo ten střídač má nějakou funkci, která těm přetokům zabraňuje. Zde chci jenom říct, že budete tam mít vždycky přetoky, budou to takzvané technické přetoky a budou tam vždycky. Jo? Čili nedá se to, už na tenhle střídač musíte mít, jak bych to řekl, tam je, prostě musíte to mít připojený a musíte to mít schválený od vašeho distributora. Další variantou, tam je výhoda ta, že tam nemusíte mít eventuálně tu baterku, jo? Ale bez té baterky to je takový moc ne, není to moc jakoby dvakrát efektivní. Bez té baterky se vlastně tohleto dělá nějaký tady ty solární farmy, které čistě dodávají do sítě. Jo? Takže asi tak. Pro vaše domácí použití ta baterie jako je dobrá, protože potom i v noci to v podstatě z té baterie potom dokáže napájet ty vaše spotřebiče. Pak máme off-grid, ty jsou vždycky z baterie, protože oni bez baterie nemůžou fungovat. To si potom rozebereme víc, protože tyhle elektrárně se trošku budeme věnovat, já se budu věnovat potom až ještě ty další. A je to v podstatě taková elektrárna, která je off-gridová, je taková, která je úplně odpojená od sítě, čili tohle by se právě hodilo do nějakých těch zahrádkářských kolonií nebo prostě do nějaký chatky, kde prostě není vůbec žádný přívod elektriky od nějakého distributora. Doteďka tam prostě elektrika nebyla, jeli jste nějaký generátor nebo něco podobného. Takže tam ta baterie musí prostě být, protože samozřejmě z té baterie je to napájení. Jo? Čili tohle. No a pak může být ještě hybridní off-grid. To je to, co v podstatě mám já. A to má tu možnost, že to dokáže běžet v klasickém off-gridu, čili když, ale s tou možností, že to může být zálohovaný distribuční sítě. To znamená, že tato elektrárna není připojená, nebo takhle, ona je připojená k distribuční síti, ale vůči distribuční síti se chová jako spotřebič. Jo? To znamená, že nedokáže generovat přetok. A jediný, co to z té distribuční sítě dokáže, že si dokáže z té distribuční sítě odebírat elektřinu. To je v momentě, kdy prostě vám nesvítí, baterka je vybitá, tak se to přepne na distribuční síť, aby to prostě nespadlo. Jo, a pojede to na tu distribuční síť. To je varianta, kterou mám já. Výhoda této varianty, a samozřejmě ty off-gridový, je v tom, že tomu distributorovi nemusíte nic hlásit, a vůbec jako nikoho nemá co zajímat, že vy máte nějakou fotovoltaiku. Jo? Distributora tohle to nezajímá. A je mu to úplně jedno a to je ten důvod. Jo? Odpadá strašně moc papírování. Samozřejmě má to nevýhodu v tom, že v podstatě pokud budete mít nějaký přebytky a nebudete schopni ty přebytky někam uložit, tak prostě se neuložejí, nespracujou a tak za ně zůstanou na střeše. Jo? Čili pak je dobrý tam nějakým způsobem řešit nějaké vytěžování, případně nějaký prostě, pokud máte třeba to ten elektromobil, tak veškeré přebytky můžete potom rvát do té baterky, do toho elektroauta, protože tam se to vejde opravdu hodně. Tak, to jsou nějaký teda ty varianty. Tady mám ještě ty varianty trošku takhle, abyste si to dokázali trošku představit, tak jsem sem dal nějaký obrázky. Čili vlastně tady vidíme tu hybridní on-gridovou elektrárnu.
nebo ongridová, ono se tomu říká i hybridní, když má baterku, tak proto hybridní. V podstatě na střeše máte panely, máte nějaký střídač, ten střídač je připojený na distribuční síť, případně může být teda samozřejmě, pokud je to hybridní, tak může být tam nějaká ta baterie. A v podstatě funguje to tak, že normálně ze sítě to jde takhle to vypadá, že to jde do toho střídače, ale není to pravda. Ono to vlastně do toho střídače vůbec nejde, ono to jde prostě přímo do baráku a ten střídač je na to připojený paralelně. Jo? Čili v momentě, kdy prostě vy vyhodíte všechny jističe od toho střídače, tak se vůbec nic neděje, vám elektrika furt jde dál. Jo? V podstatě to znamená, ani dokonce ty firmy to dělají právě rádi, protože nemusí vůbec, ale vůbec dělat žádný úpravy na vašich domovních rozvodech. Jo? Kromě nějakých drobností, které jsou potřeba kvůli tomu, aby to bylo připojitelné. Nevýhoda tohle toho je, že v momentě, kdy vám spadne ta distribuční síť, tak vám spadne, tak ten střídač se vypne. Jo? Což je to jako docela zásadní nevýhoda pro to domácí použití. Takže ty střídače to řeší tak, že mají nějaký backup, nějakou speciální smyčku, a která je backupová, a na to jsou potom připojeny nějaký důležitý obvody v tom domě. Plácnu třeba světla, aby se si mohli svítit, případně nějaká zásuvka, aby vám šla třeba televize, internet, počítač a tak. Ale nejsou na to připojený principiálně nějaký sporáky, není na to připojený boiler a tady ty věci, prostě, které hodně žerou, tak je to úplně zbytečné, aby to na to bylo připojené. Jo? Takže, ale to záleží na tom, jak která firma vám to udělá. Jsou firmy, které prostě používají jenom ten backup, a což je úplně špatně. No. Tímhle se nechci nějak extra zabývat, pokud to někdo chcete, tak si to prostě musíte vygooglit a případně s nějakou firmou vykonzultovat. Pak tady máme tu variantu off-gridovou. To jsme si říkali, že tam není vůbec žádný přívod, žádná distribuční síť, prostě je to uzavřený okruh, uzavřený ekosystém, takže prostě máte soláry, střídač, baterka a střídač napájí barák. Jo, toť vše. Když svítí, tak to jde ze soláru, když nesvítí, jde to z baterky, když je vybitá baterka, vypne se to. Jo, úplně jednoduchý. Pak máme ten hybridní off-grid. Ten má právě tu možnost toho zálohování z té distribuční sítě. Tady už vidíte, že ty šipky jdou jenom dovnitř. A tady to právě funguje tak, trošku jinak právě, jak jsme říkali u té on-gridové, kdy vlastně vám ten přívod je rovnou do baráku, tak tady ne. Tady v podstatě tento přívod, který vám původně šel do baráku, tak se rozdělí. Jde vám do toho střídače a pak z toho střídače, ten střídač má vlastně vstup a výstup. Takže tohle to jde do vstupu a potom z výstupu toho střídače to jde do baráku. Jo? Samozřejmě zase je tady vstup pro soláry a baterka. Jo? Tyhle ty hybridní off-gridové střídače někdy umějí fungovat i bez baterky, ale tam je to takový hodně sporný. Jo? Já vám potom řeknu, jaký používám já střídač a tohle to, kterým jsem došel po nějakém vývoji, který si myslím, že je prostě vůbec nejlepší. Čili tato varianta je pro mě naprosto ideální. Jo? Kdy já prostě můžu mít soláry, které třeba neutáhnou celý můj barák. Jo? Já nemusím mít zapojený všechny okruhy přímo na ten střídač a já to taky ani nemám. Mám jenom některé okruhy zapojený na střídač a principiálně třeba jako je sporák a tyhle ty věci. No v podstatě dá se říct jenom sporák. Poráka, ještě nějaký přízemí, kde v podstatě není nic moc zajímavého, tak ty jsou teda připojený přímo na síť distribuční, ty nejsou nijak ovlivněný tím střídačem a zbytek baráku je potom zálohovaná tím střídačem. Jo? Za mě prostě optimální řešení. Pak tady máme ohřev té teplý užitkový vody, jak jsem právě říkal před chvílí, je to teda úplně jednoduchý, máme tady nějakých, plácnu teda těch 6 panelů, máme tady nějaký ten odpojovač, případně nějaký jistič, konektory přijdou do toho střídače,
A ve většině případů ten střídače mají třeba dva výstupy, takže můžete připojit jeden boiler. Když se boiler nahřeje, tak se to přepne na nějaký další, třeba druhý boiler, případně na nějakou jinou zátěž. Jo. Nevýhoda těch střídačů je, že tyhle střídače negenerují sinusovku, ale v podstatě modifikovanou sinusovku, což je takovej divný průběh, spíš čtvercovej, který je důležitý kvůli tomu, aby, protože vy nemůžete pustit to stejnosměrné napětí do toho boileru, jo? Protože v tom boileru je termostat, nějaký kontakt, a pokud by ten termostat rozepnul stejnosměrný napětí, tak stejnosměrný napětí má nevýhodu v tom, že docela dobře drží elektrický oblouk. A 2 kW už je poměrně dost velký výkon a při nějakých 240-230 V tam je docela vysoký napětí a prostě ten kontakt by to nedokázal rozepnout. Prostě by tam normálně hořel oblouk a buď to by se to speklo, celý by se to tam, buď to by to celý vyhořelo, nebo prostě problém. Čili tenhle střídač tam je čistě kvůli tomu, aby dělá v podstatě dvě věci. Je tam MPPT tracker, který maximálním způsobem jakoby se snaží maximalizovat výnos těch solárních panelů a rozseká se to právě na tu nějakou modifikovanou sinusovku, nebo prostě nějakým způsobem se z toho udělá takový jakože střídavý napětí, který potom při rozpojení, při tom průchodu nulou, ten oblouk zhasne sám. Jo? Čili ten kontakt maximálně lehce prskne, když se to trefí zrovna do té špičky, ale během chvíličky ten oblouk zasíná. Jo? Takže z toho důvodu se to právě používá. Samozřejmě, existují dneska už třeba boilery od Dražic, které jsou vysloveně už na stejnosměrný napětí, že se k tomu dají připojit ty solární panely. Jo? Ale to záležitost to samozřejmě předpokládá to, že vy máte už ten nový ten. Nevýhoda teda toho je potom ještě další věc, že vy tam nesmíte, nebo neměli byste připojovat jiný zátěže než nějaký odporový. Rozhodně tam nesmíte připojovat indukční, nějaký motory a tak podobně. A neměla by se tam teoreticky připojovat elektronika. Já teďko řeknu, že by se neměla, ale ona se tam dá připojit, skoro všechno se tam připojit dá, ale já radši řeknu, že nedá, protože tam záleží na pár parametrech té elektroniky, jestli to půjde nebo nepůjde. Jo? Takže radši, že nedá. Radši to tam nepřipojujte. Pokud nevíte, co děláte, tak to nedělejte. Případně tam můžete připojit remosku nebo něco podobného, to jako s tím není problém, můžete tam něco v remosce vařit, jo? Případně někdo má třeba nějaký radiátory, nějaký ty, kterým asi potom může přitápět, a když se mu to potom v zimě třeba ohřeje ten boiler, tak pak může přitápět nějakýma elektrickýma radiátorama, čili i to je možnost, jo? Čili tohle je ta varianta toho ohřevu teplé užitkové vody. No a teď se už pomalu dostáváme k tomu, v podstatě k požadavkům, který já jsem měl na fotovoltaiku, čili pro mě bylo úplně jasný, že já budu prostě chtít to provedení hybridní off-grid. To si potom ještě když tak později řekneme. Chtěl jsem to primárně samozřejmě pro ohřev teplé užitkové vody, ale protože jsem to chtěl jenom jakoby částečně pro ohřev, ne čistě jen pro ohřev, ale i pro ohřev, proto já tam nemám ten úplně tu nejjednodušší variantu, protože jsem chtěl i napájení domácích spotřebičů. V mém případě teda realizace své pomocí, bo já jsem elektrikář, takže si to umím dělat. Dále jsem chtěl dohledový systém se statistikama, to je důležitá věc, přátelé. Ono, možná někdo vám bude tvrdit, že to nepotřebuje. Jo, ono principiálně ano, jako ono to není potřeba, ten nějaký ten dohledový systém, protože pokud to dobře navrhnete, všechno dobře uděláte, všechno dobře propočítáte, máte s tím zkušenosti a všechno prostě jste udělali úplně na jedničku na poprvé,
Tak pak ano, teoreticky žádný dohledový systém nepotřebujete. Nicméně vám můžu říct, že většina lidí, kteří mají fotovoltaiku, tak jako rádi se podívají, jak jim to vyrábí a nějaký ty statistiky, aby měli prostě, kolik jim to vyrobilo, jak jim to vyrobilo. Proč tohle to chcete mít, je proto, abyste si mohli vůbec počítat, jestli vám vychází nějaká návratnost nebo něco, jo. Čili rozhodně jako za mě statistiky ano, jo. Nehledě na to, že na základě těch statistik vy potom můžete optimalizovat. Jo, a protože ve většině případů, pokud se to budete dělat samo doma, tak zjistíte, že ty optimalizace tam budou potřeba, protože to, co si vy myslíte, že bude dobrý, tak se ukáže stejně, že to třeba není úplně dobrý. Jo, čili statistiky rozhodně ano. Funkce při záporné teplotě baterie. Tohle to nemusí být požadavek každýho, protože většina lidí to má někde doma, někde v nějaký technický místnosti, kde nemrzne. Já to mám na tu elektrárnu na zahradním domku, který je sice zděnej, poměrně velký, nicméně v zimě tam mrzne vevnitř. Jo, když jsou prostě nějaký... Takhle, jako když mrzne jeden den, tak samozřejmě tam nemrzne, ale pokud mrzne, já nevím, třeba týden v kuse, tak prostě ten domek promrzne a pak už tam i vevnitř je prostě mráz, jo. A není moc velký rozdíl mezi vnitřní a venkovní teplotou potom. Takže mrzne. A protože s bateriemi je problém při mrazu, nemají problém se vybíjet, ale mají problém se nabíjet, jo, v mrazu. Takže na to pozor a je potřeba si tohle pohlídat. No a samozřejmě žádné přetoky do distribuční sítě. Jo, to bylo jasný. Tak, volba umístění fotovoltaické elektrárny. V mém případě, jak říkám, zděný zahradní domek, který má sedlovou střechu a je tam východ-západ. Samozřejmě úplně ideální je jich, jo. Jich je ideální v zimě, v létě je výhodnější východ-západ. Za mě, jo. Ale samozřejmě musíme vycházet z toho, protože tohle to jako úplně se ovlivnit nedá, protože ve většině případů nebudu stavět abych měl ideální střechu, tak nebudu stavět nový dům pro elektrárnu. Většinou to je obráceně, elektrárna se dává na nějaký stávající dům. Takže akorát je potřeba najít ten vhodný směr, vhodnou plochu, kam to dát. Pro mě úplně jasný. Krytina, kterou tam máme, je vlnitý Eternit, což jakoby je úplně celkem, úplně dá se říct, to nejjednodušší, co může být, teď se to zdá takový docela blbý, ale v podstatě je to lepší než tašky, jo? Protože pod tašky se tam musí dávat ty háky, tašky se musí zabrušovat, musí se to tam upravovat, je to poměrně takový pracný, ne že by to jako nešlo, nebo že by to bylo nějak extra složitý, není, jo? Ale tohle vlnitý eternit je úplně jednoduchý, prostě uděláte díru do vlnitýho eternitu, narvete tam šroub, který jde prostě do trámu, do krovu, a vyřešeno, jo, hotový. Instalovaný výkon. Já jsem začínal instalovaný výkon 1,8 kW. To byla v podstatě akorát západní část té střechy. Pak se ukázalo, že to bude málo. Nebo respektive takhle, ukázalo se, že to funguje perfektně, že to je super, že se mi to líbí. Ale je to málo, to jsem samozřejmě počítal s tím, že to bude málo. Takže se to dalo ještě na východní stranu. Bohužel východní strana je tam taková trošku blbá, protože je krytá u souseda a není optimální, ale nevadí. No a teďko jsem to rozšířil na 4,5 kW. Takže jsem ještě, co máme před tím zahradním domkem, máme psí boudu poměrně velkou, takže se tam dva panely vešly, 410W, takže jsem to prostě rozšířil, takže v tuhle chvíli mám 4,5 kW.
A zdá se, že to bude, že by to mělo být OK pro ty spotřebiče, kteří momentálně jsou připojení. Uvidíme. Zatím to běží měsíc a něco. Ale zatím se to je všechno dobře. Tady je teda ukázka té instalace těch panelů, to je ten náš zahradní domek. Takže na každou stranu byly osazeny 4 panely. Jsou to 460 Jinko Solar. Ty samé jsou potom z druhé strany. A pak tady je vidět částečně ta psí bouda. Na ty potom jsou taky panely. Tam fotku asi nemám. Tak, jo, tady vlastně vidíte, jaký jsou použitý, takže 8 panelů, 460, 4 na východ, 4 na západ, Inco Solar, monokrystal. Zapojení je sério paralelní, to znamená, když se teď tady podívám ještě zpátky, tak vždycky jsou 2 panely v sérii, 2 panely v sérii a pak jsou na sebe paralelně, úplně stejně na druhé straně, jo. Což znamená, že se jedná o nízkonapěťový string. A zde bych vás chtěl upozornit na důležitou věc. Já mám nízkonapěťový string, který má nominální napětí 70 V. To je málo. Takhle. Tohle je napětí vhodný pro střídače, který jsou 24 V, do 24 V. 12 nebo 24 V napájení, jako by mají baterii. Já mám 48 V a tohle už je málo. Nebo takhle. Je to na hraně. Tady jde o to, že ten jeden panel má 35 V. A to znamená, že má 60 článků. Dělají se 70... A teď abych nekecal. 2 nebo 4 článků. 72 nebo 4 článkový panely. Ty mají nominální napětí 40 V. A to jsou panely, které chcete. Jo, protože ty dávají potom nějakých 80 jakoby ten string, což je úplně jakoby dobrý napětí. Já nevím, jestli to tady potom dál mám. Ty střídače se rozdělují na nízkonapěťový. V podstatě to je nízkonapěťový střídač do 145 V většinou, nebo do 150 plus minus. A pak jsou vysokonapěťový. Ty jsou do nějakých 450 nebo 500 V, jo, plus minus. Nevýhoda vysokonapěťových je, že začíná někde na 120, ale na 120 jako moc dobře nefungují. Potřebujete být někde na přes 200 V, jo, takže jako začínají fungovat někde na 200-250 V, takže cokoliv, jo. To je důležitá informace, protože pokud si budete pořizovat nějaký takový střídač, tak se držte, abyste měli ty to napětí, abyste ho měli v půlce nebo nad půlkou toho rozsahu. Jo? Nikdy ne pod půlku. Jo? Čili pokud tam máte nějaký střídač, který je, teď plácnu, aby se nám to dobře počítalo, že je 100 až 200 má rozsah, tak se snažte, abyste měli prostě 150, něco nad 150. Ale zase to nežeňte úplně do extrému k té horní hranici, protože v zimě to napětí je vyšší v mrazu a abyste se nedostali přes to napětí, které je potom kritický. Proto se u těch střídačů říká, že má rozpracovní rozsah 110 až 450, ale maximální napětí může být 500. To je těch 50 V, tam taková rezerva, která je právě, aby vám to nepřeskočilo. Jo? A to, že to je 120 až 450 neznamená, že na 120 nebo 130 V ten střídač naběhne, nenaběhne. On naběhne někde na 200, 220. Když už bude naběhlej, tak pak to napětí může klesat k večeru až k těm 120 V, kdy teprve vypne. Jo? Ale už vám na 120 nenaběhne. To je důležitý si uvědomit. Jo? Čili proto držte ty napětí radši vejš. Mně to teda funguje, ale jak říkám, je to takový jako hodně na hraně. Takže jen taková rada pro vás. 40 V panely jsou úplně ideální pro ty nízkonapěťový. Nebo pro nízkonapěťový, protože když máte vysokonapěťový, tak už je jedno, jestli tam máte o jeden panel víc nebo méně, tak jako těch 35 V tam nehraje roli. Můžete mít i 30 V. Za další, volba střídače.
A to je takovej prostě poměrně zásadní téma. Nad tím hodně přemýšlejte a hodně studujte. Ale já bych to teďko rozdělil, já už jsem to tady trošku před chvíličkou nakous. Máme střídače all-in-one, to znamená všechno v jednom, to jak jsem vám ukazoval ty obrázky, kde byla prostě krabice, do které šla baterka, do které šly panely, do které šla síť a z toho něco šlo ven. Jo, to je v podstatě střídač all-in-one, kde všechno je prostě v jedné krabici. Má to nějaké své výhody, povíme si za chvíli. Pak je varianta MPPT tracker, měnič a síťová nabíječka. Případně může být měnič a síťová nabíječka kombinovaný v jednom. Tohle je taky zajímavé řešení. Zas bude mít nějaké svoje výhody, nevýhody, povíme si za chviličku. No a potom máme ty nízkonapěťový do nějakých 150 V a vysokonapěťový do 500 V. Samozřejmě existují i varianty třeba 250 V, jo? Třeba od Victronu. Ten dělá i do 75 V. Jo? Ale to záleží všechno na tom, já se bavím o nějakým prostě takovým všeobecným standardu. Jo? Samozřejmě jsou extrémy nahoru i dolů. No, takže do extrému úplně nechceme jít. Takže provedení all-in-one. Jo? Takže prostě krabice, do které jde síť, do které jdou panely, do které jde baterka a z které jdou prostě potom spotřebič napájet. Hotový, vyřešeno, krásný. Provedení z komponent, čili tady máme nějaký MPPT tracker, který v podstatě zpracovává napětí ze solárních panelů a v podstatě nám jakože nabíjí baterii. Pak máme nějaký zařízení, což je měnič, který je připojený třeba k té distribuční síti a to napětí z baterie potom mění teda na nějaký to napětí střídavý pro zásuvky třeba a případně má ještě integrovanou teda nabíječku, že když přestane svítit a potřebujeme nabít baterku, tak prostě za nějakých okolností je schopný tu baterku nabít, jo? Nebo udržovat v nějakým minimálním nabití prostě. To, co je tady nakreslený current senzor, to je vlastně měření nějakého, aby tam nebyly přetoky. Jo? Protože tohle je střídač, který v podstatě umí dělat přetoky, tak tam má nějaký senzor, aby podle toho mohl měřit, jak velký ten přetok dělá. To není náš případ. V podstatě tam můžete mít variantu, která ty přetoky prostě nedělá. To je samozřejmě taky možný. Akorát tam prostě nebude připravit to tady, tak od toho odpojíte a ten střídač bude fungovat taky. Tak, výhody a nevýhody all-in-one provedení. Takže výhody. Úplně jasný. Snadná instalace, to je jasný. Jo, prostě všechno svedete do jednoho bodu, zapojíte hotový. Jednoduchý nastavení. Ve většině případů máte všechno nastavení v tom jednom zařízení, čili vy to tam všechno naklikáte, vyřešeno. Dostupný monitoring. Jo, to je důležitá věc. Všechny většinou tyhle ty škatule mají nějakým způsobem nějaký monitoring, a existuje na to mnoho aplikací, které jsou schopné ten monitoring z toho zařízení číst a nějakým způsobem zobrazovat. No a samozřejmě v neposlední řadě cena. Jo? To zařízení, tím jak je to všechno v jednom, tak je celkem ta cena příjemná a celkem jsou ty zařízení levné. Ovšem má to samozřejmě nějaké nevýhody. Jo? Takže nevýhody. Při poruše jen části je nutno vyměnit celé zařízení. Jo, takže pokud vám odejde MPPT tracker v tom zařízení, protože vám tam třeba blbě jste navrhli panely, vlítlo vám tam velký napětí, odpálilo vám tam MPPT tracker, jinak to zařízení funguje, moc baterky funguje, všechno, akorát nefungují solární panely. No ale co s tím? No v podstatě to musíte vyměnit celý. Jo? Nebo samozřejmě můžete to poslat do reklamace, nebo jo, nechat si to někde opravit, ale tak jako tak, prostě v tenhle moment prostě už to je, celý to zařízení v podstatě nefunkční. Špatná možnost rozšíření doplnění. Jo? Čili když vy zjistíte, že vám to nebude stačit, že to budete chtít nějakým způsobem rozšířit, jo? Tak jediný, jak to můžete udělat, je buď to, že koupíte novou krabici, která je výkonnější a tu vyměníte. Existují i varianty takové, že mají nějakou možnost rozšíření, třeba ten můj to má, že umí třeba nějaký paralelní provoz,
Ale většina těch střídačů to právě neumí, protože to jsou už potom zase ty dražší. Takže ve své podstatě tam jakoby potom se to jako dost blbě rozšiřuje, jo? Nějakým způsobem dost blbě se tam třeba přidávají, jo? Máte, přidáte další string a v podstatě nemáte kam by se to přidat, protože to co zřízení má prostě jeden string nebo dva stringy, dva MPP trackery, jo? Nebo jeden nebo dva. A pokud potom chcete přidat třetí, tak, jste, tak máte problém, že nemáte kam ho dát. Jo? Takže to může být taky nevýhoda. Vždycky je právě potřeba si to rozmyslet, jak to budete potřebovat a který zařízení pro vás bude dobrý. Výhody a nevýhody komponent. To je to zařízení, které je potom složený z těch komponent. Levná oprava v případě poruchy. Takže pokud vám odejde MPPT tracker, prostě vemete MPPT tracker, vyhodíte ho, dáte tam jakýkoliv jiný a super, jede to dál. Jo? Snadné rozšíření. Zas, jo, přidáte, máte tam prostě nějaký počet MPPT trackerů, plácnu jeden nebo dva, protože máte jeden nebo dva stringy, přidáte další string, protože to rozšiřujete výkon. A co je jednoduchý? No tak prostě přidám další MPPT tracker. Můžu jich tam i nekonečně. Jo? To je ta výhoda prostě. Můžu ho tam přidat. A hlavně ta investice je minimální, protože přidám jenom ten tracker. Tím pádem vlastně to snadné rozšíření. Jo? Možnost vyššího napětí baterie. K tomu se možná vrátím. Všechny tyhle, které já tady popisuju, jsou většinou 12, 24 a 48 V. Já se tam k té voltáži potom ještě dostanu. Ale ve vašem zájmu je mít to napětí co největší, té baterie. I 100 V je málo. Jo? Ideální je někde třeba plátno 400, 500, 600 V. To je optimální napětí baterie. Ale zase výrobci to vesměs právě takhle nedělají, protože s tím napětím je potom problém. Protože tyhle ty zařízení si kupují hodně často, v podstatě dá se říct lajci, a takže ty výrobci se snaží ty zařízení dělat tak, aby byly bezpeční, to znamená, že tam používají napětí, které je bezpečný, což je nějaký napětí nějakých do nějakých 50 V, jo, takže 48 V systémy. Jo. Nicméně občas se dají sehnat klasický střídače, jenom jakože měniče prostě, i na vyšší napětí. Nechají se někde kolem 90 V, jo? Takže v tom případě je to lepší. Rozhodně lepší je nějakých 90 V než 48 V. Jo? No, nevýhody. Vysoká cena. Zde možná někdo bude namítat, že to není úplně pravda, že prostě ty komponenty jsou levné. No, nejsou. Takhle, jako můžete pořídit jako úplně levné komponenty, které budou nějaký šity, ale pak to nebude fungovat, budete to měnit tak na běžícím páse. Takže prostě buď to si koupit nějaký kvalitnější komponenty, tím pádem ta cena bude vysoká, protože jo, máte to poskládané z jednotlivých komponent. Složitá instalace, to je další věc. Prostě máte několik komponent, ty komponenty mezi sebou musíte propojit, musíte to správně nastavit, naprogramovat, aby to mezi sebou komunikovalo, pokud možno, a aby to prostě všechno spolupracovalo. Jo? A s tím právě přichází problémový monitoring. Jo? Protože tím, jak je to roztříštěný na různý, protože třeba střídač máte od téhle firmy, MPPT tracker máte od téhle firmy, nevím, nabíječku máte od téhle firmy a teď prostě každá komunikuje nějak jinak a v tenhle moment se nedělá nějaký monitoring, který by všechno čet a všechno nějak dokázal zpracovat. To prostě neexistuje. Jo? Čili je varianta, že prostě koupíte všechny komponenty od jedné firmy. Teď můžu dát třeba příklad Victron Energy, nebo jak se to jmenuje, prostě od Victronu. A pak tam můžete mít monitoring a ten to dokáže propojit všechno do jednoho celku, jo. Ale je to, dá se říct, že je to potom ta vysoká cena. I když to samozřejmě jde pořídit levnic. A i když pořídíte levnější komponenty, ale kvalitní, tak prostě nedostanete se na cenu té all-in-one varianty, jo. Takže zde je to důležitý prostě promyslet. Čili moje volba byla all-in-one. A teď si můžete právě všimnout, jak šel můj vývoj. Já jsem nejprve koupil Revo 3,2 kW 24 V. Proč bylo 24 V? Takhle,
Protože já jsem původně myslel, že mě teoreticky bude stačit těch 1,8 kW, což teda mimochodem bylo i maximální vstupní napětí ze solárního panelu pro to Revo, tohleto. A 24V baterka byla proto, protože jsem si říkal, no, no to nějakým způsobem bude stačit. Já jsem ještě pořídil v první fázi olověnou baterku, k tomu se ještě potom dostaneme, kdy si povíme o té baterce. Takže prostě jsem si myslel, že tohle to bude stačit. Nestačilo. Přátelé, nestačilo. I když si myslíte, že vám bude 32 kW stačit, nebude. Věřte, že nebude. Pokud to fakt nemáte na něco, úplně jednoúčelového, bez jakýkoliv možnosti to rozšířit, jo. Ale jakmile tam existuje jenom sebemenší pravděpodobnost anebo možnost nějakého rozšíření, rovnou kupte prostě to nejvýkonnější, co můžete tam, co tam teoreticky můžete mít. Tím, že to je all in one, tak ten rozdíl mezi touhle 3,2 kW a třeba 5 kW je třeba 4 tisíce. A prosím vás, ty 4 tisíce to je nic, než když musíte tohle vyhodit a koupit úplně jiný zase potom, jo. A zároveň, pokud jsou jako tyhle to Revo, to je Čína prostě, jo. Všechno, co tady vidíte, je v podstatě Čína. A tak jako, že to je Čína, tak jako se k tomu musí přistupovat. Já standardně všem lidem říkám, že pokud kupujete něco v Číně, něco, co je třeba nějaká výkonová elektronika nebo něco, všechny parametry, které Číňan uvádí, dělte rovnou dvěma. Čili 3,2 kW hned vydělte dvěma. Jo? Takže nějakých 1600 prostě, jo. To je výkon, který to skutečně fakt dá za každých okolností. Ale 3,2 kW, ono to třeba 3,2 kW dá, ale jenom za určitých okolností při určitých situacích. A to jsou přesně ty jakoby věci, na které vy nepřijdete takhle z nějakého čtení datasheetu. Jo, když už tomu ten nějaký datasheet si ženete. To jsou, protože ty datasheety jsou většině obšlehnutý, ty zařízení jsou vzájemně obšlehnutý, akorát, že Číňan, aby to prodal, tak to obšlehne, dá tam trošku to vojebe, dá tam slabší komponenty, ale parametry nechá napsaný stejný, že jo? Protože samozřejmě tam nemůže napsat menší. A proto většině lidí bude fungovat. Ono se to, že se to začne přeřívat a začne to snižovat výkon, kdo si toho všimne, když tam nebude mít sledování, že jo. Takže to jsou prostě takové věci. Čili pak se ukázalo, že tohle Revo je teda problematický. Na mém kanálu jste mohli vidět, že teda koupil jsem Revo a hned bylo vadný, jo, nefungovala mu nabíječka síťová. Pak jsem koupil Revo 4000, to už bylo 48V. To se ukázalo úplně jako krok špatným směrem. Tohleto Revo bylo úplně špatný. Zas mám na to video. Následoval Eason 4 kW. Tady u toho neuvádím ceny, já si je totiž nepamatuju. Abych to musel dohledávat někde v tom. Tady někde prostě plácnu třeba kolem 15 tisíc, protože to bylo kupovaný v českém shopu. A tady někde kolem 20, přes 20 tisíc zase v českém shopu. Jo. Tohle už jsem kupoval u Číňana, tohleto Easana, proto je cena 13 tisíc, jo. Proto normálně běžně potom tady jsou 26, protože český shopy si přidávají 100% přirážku většinou. Já tomu rozumím, protože oni musí držet záruku, jo. Zase si musíte uvědomit, že ani ten shop jakoby koupí nějaký takovýhle shit, který vám prodá třeba i v dobrý víře, ale prostě tyhle ty zařízení jsou poměrně poruchový, nebo můžou být poruchový, to nikdo neví. A takže je potřeba ta cena opravdu napálit, jo. Aby v případě reklamace, protože zase on to nemá kam poslat, jo. Jako, buď to si to opraví, nebo to rovnou vyhodí, jo, ten obchodník, jo. Takže prostě musíte tomu jako trošku taky to chápat a nějakým způsobem k tomu přistupovat. Takže pokud to chcete levně, kupte to přímo od toho Číňana. Tu záruku na to nedostanete a prostě se pomodlíte.
A buď to tomu rozumíte, dokážete si to případně opravit. Já jsem se to úplně nebál. Zatím, co jsem koupil od Čína, tak vždycky fungovalo. Co jsem koupil tady v Čechách, nefungoval ani jeden. Tyhle dva jsem kupoval tady v Čechách, nešel ani jeden. Tenhle měl problém vlastně s tou nabíječkou a tenhle ten ukazoval úplný blbosti a prostě fungoval úplně divně. Ten jsem vrátil do 14 dnů. A tenhle ten fungoval už potom dobře. Jo. Nicméně to už bylo v té době, kdy jsem byl rozhodnutý koupit Expert Kinga. Akorát s tím, že v té době ty Expert Kingy nebyly, takže proto jsem koupil to Easana, abych překlenul tu chvíli, nějakých asi 14 dní, nebo prostě nevím jak dlouho, než prostě mi dorazil ten Expert King. Jo? Takže v podstatě tohle jsem jenom tak, mám ho tam teď momentálně jako zálohu, i když teď už vlastně ani jako zálohu, protože já jsem si koupil ještě potom jednou Expert Kinga jako zálohu. To je taky dobrý nad tím jako potom přemýšlet, protože pokud si tohleto všechno zapojíte doma a pokud potom dojde k nějaký poruše takového zařízení, tak vám prostě nejde elektrika. Takže buď to už na to myslete předem a dejte si tam přepínač sítí, kterým budete schopný to zařízení jakoby vyřadit, vyklemovat, bypassovat. A nebo si kupte prostě ty zařízení dvě a mějte to jednou jako zálohu. Já jsem to pořídil jako zálohu, mám tam samozřejmě i bypass mechanický, takže prostě v případě poruchy střídače jsem schopný okamžitě během pár minut obnovit napájení ze sítě a vlastně odpojím tím kompletně celý střídač, můžu ho vyměnit a pak to zase zpátky na něj přepnout. Jo? Čili to je dobrý taky právě myslet. Jinak ten střídač, ten Expert King, stojí 26 tisíc, i v dnešní době stojí 26 tisíc, je to dražší, má menší účinnost, ale prostě má mnoho, mnoho výhod oproti všem ostatním střídačům. Jo? Protože tenhle ten střídač Expert King, v podstatě všechny střídače, které mají názvu King, tak mají v podstatě AC, DC, AC převod. To znamená, že v podstatě napětí, který funguje jako backup z distribuční sítě, tak se nepřipojuje přímo na výstup toho měniče, jako to dělají ty levní střídače, který tam mají jenom bypassový relátko, který to jenom přepne. Tenhle střídač to nedělá. Má teda to bypassový relátko, můžete si to tam tu funkci taky zapnout. Já mám defaultně jakože vypnutou a zapíná se jenom v nějaký kritický situaci, kdy prostě dojde k brutálnímu přetížení střídače, tak než aby vypnul, tak prostě zapne bypass. Ale jinak se to běžně, za běžného provozu se to nezapíná. A funguje to tak, že on vlastně to napětí ze sítě usměrní, sníží ho dolů na napětí baterie, a pak ho zase zpátky z napětí baterie zase přes střídač rozstřídá na výstupní. Má to výhodu v tom, že to na výstupu drží stále, neustále, jakoby přesně 230 V. Nemůže to mít žádný přetoky, protože nemá jak by je měl. Jo, a prostě jako super. Teoreticky to dokáže pracovat i bez baterky. Jo. Ale netestoval jsem to. Není to pro mě důvod, prostě jako proč. Já tam tu baterku potřebuju, takže já ji tam mám. Takže z toho důvodu prostě padla na ten Expert King. Takže ten můžu doporučit. Jo? Čili tady vidíte, že prostě nějaký vývoj šel a to si myslím o sobě, že jako v elektrice něco vím a něco jsem si načet a stejně jsem to dal až na čtvrtý pokus. Jo? A baterky na druhý. Volba napětí a kapacity baterie. Přátelé, to je taky další prostě věc a nad tím je potřeba hodně dlouho důmat. Já jsem tady něco vypsal, to je taková moje zkušenost. Já vím, že třeba se mnou někdo nemusí souhlasit, ale věřte tomu. Jo, věřte tomu. Když to potom vjedete fakt na nějakou hranu nebo prostě tohle, tak jako ty zařízení prostě nefungují. Tohle to jsou takové hodnoty, do kterých ty zařízení jsou fakt jako funkční. Takže pokud máte jakoby nějaký, potřebujete nějaký střídač, který bude mít výkon kilowattu jenom, jo, nebo do kilowatty,
tak je možný ho napájet 12 V. Všechno se to potom odvíjí od toho, jak velký proud budete muset cucat z té baterky. Jo? Jo? A samozřejmě, čím větší cucáte proud, tím potřebujete tlustší kabely, kratší kabely, co možná. Jsou tam přechodové odpory na všech šroubových spojích, na všem prostě vzniká teplo, takže to hřeje všechno šíleným způsobem, když tam potom tečou brutální proudy. Čili snažíme se prostě dosáhnout to, aby jsme z baterky brali co nejmenší proudy. A to právě jakoby navazuje na to, že prostě čím větší napětí té baterie je, tím máte menší ty proudy. Jo? Proto třeba ty domácí solární elektrárny, které montují firmy na dotace, tak mají prostě baterku, která má třeba 300 V, a prostě při plný zátěži to bere třeba 10 amper jenom z té baterky, takže baterka prostě pláže úplně v klídku, jo, nemá s tím problém. Než to my u těch 48V zařízení potom z toho bereme 100 amper a baterka se může zvencnout. Jo, i když samozřejmě ty baterky, které mám já, tak třeba 100 amper je pro ní úplně jako nic, jo, to jako když o tom neví, ale dostaneme se k tomu dál. Takže pokud máte potom nějaký střídáč, který máte v rozmezí třeba 1 až 2 kW, lze 24 V už jako doporučuji použít. A pokud máte střídáč, který má více jak 2 kW, tak rozhodně 48 V. Případně pokud můžete víc, tak klidně víc. Jo? Případně pokud máte na výběr, jestli ten střídáč koupit ve 24 V nebo 48, kupte ho ve 48 V. Já vím, baterka bude dražší, dvakrát tak dražší, jo? Ale zároveň budete mít dvakrát tak větší kapacitu. Jo? Případně můžete koupit slabší baterky, články, a je potřeba prostě si to rozmyslet a důkladně propočítat. Tak, za další tady má uvedený kapacita 70 až 100% denní spotřeby. To znamená, to se týká té kapacity té baterie. Čili plácnu, mám spotřebu domů, na to jsou dobrý ty statistiky potom právě, protože dost blbě se to jakoby nějakým způsobem odměřuje, protože ty statistiky vám potom ukazují v hodinách, kdy byla jaká spotřeba, jaká spotřeba byla v noci, jaká spotřeba byla ve den, jaká spotřeba byla, když prostě běželo tohle, když běželo tohle, když běželo tohle. To všechno potom v těch statistikách vidíte a právě na základě těch dat vy můžete tu vaši solární elektrárnu optimalizovat, jo? Což rozhodně jako je dobrý. Protože, jak jsem už říkal, málo kdo to dá na první dobrou. Takže, ta kapacita. Pokud mám spotřebu nějakých plácnů 10 kWh denně, tak bych měl mít, u týhleto systému, kde já mám ten off-grid, v podstatě hybridní off-grid, zálohovaný ze sítě, ale v podstatě jakoby mojím cílem je, aby to v podstatě ze sítě se vůbec nezapínalo, aby to jelo neustále permanentně na solár, případně na tu baterku, když jsem si nakumuloval ty přebytky, tak byste měli mít tu baterku, protože ta baterka vykrývá vlastně denní spotřebu, vlastně přes den se ta baterka nabíjí a pak noc, celou noc a nějaký ráno by vlastně měla udržet ten dům prostě pod napětím a zase se začne nabíjet. Ale aby vám to dalo, ta kapacita, tak samozřejmě záleží na tom, jaký máte průběh té spotřeby v tom daném dni, hlavně kolik to běží v noci, protože samozřejmě většina lidí třeba v noci má minimální spotřebu. Jo? U mě to je trošku jinak, protože mě tady běží třeba nějaký servery, který běží prakticky nepřetržitě. Není to moc, jo, v podstatě jsou tam připojený mrazáky, lednice a takovéhle věci, které prostě furt běžej. Ty spotřebiče neberou moc, ale za ten den něco vemou. A ta noc je poměrně dlouhá, kdy to prostě nevyrábí a tam prostě potřebujete pokrejt. Čili, jak říkám, těch 70%, takže minimálně 7 kW při 10 kWh spotřebě na den potřebujete 7 kWh baterku.
A je lepší mít víc. Jo? Zde rozhodně čím víc, tím líp. Jo? Nemůžete jako to. A zároveň, když už to takhle jako budete potom pořizovat, a protože ta baterka je jakoby jedna z těch nejdražších věcí na tom, tak se někdo rozhodne, že si koupí nejdřív slabší baterku, časem, zaprvé si to vyzkouší, časem potom koupí nějakou další, přidá to tam. Je tohle řešení, ano, neříkám, že ne, ale pak je potřeba si to dobře pohlídat, aby vám to, aby to šlo takhle udělat. Ne každá baterka půjde takhle udělat, jo. A nehledě na to, že můžete potom ještě jako, ještě se dál potom probereme ohledně té baterky, jestli kupovat hotovou baterku, poskládat si to z článků, uvidíme. Jdeme dál. Čili čím větší kapacita, tím rozhodně lepší. Ale tak 70% mám vyzkoušený, že je jako fakt minimum. Je to, mám to vyzkoušený na mě, jo? Takže věřím, že ve většině případů byste mohli jít trošku níž, že by vám to dalo, jo? Já to mám jakoby na sebe, kde mám opravdu tu noční spotřebu trošku větší, jo. Mě to tam chvílema vyběhne třeba i ke kilovatě přes noc, kdy třeba běžná domácnost má spotřebu 100 W. Nebo 200, kde tam běží jenom ta lednice a pár nějakých, nevím, blbostí a adaptérů od telefonů, který v podstatě berou po W, takže to je prostě neměřitelný. Tak, tím pádem se dostáváme k bateriím. Chemie baterie. Prosím vás, přátelé, tady je strašných věcí a strašných takových já nevím, názorů, co lze použít. Čili začnem úplně tím takovým tím nejvíc atypickým a k tomu se asi moc lidí ani nedostane. Niklokadmiový baterie. Já vím, že většina z vás třeba zná niklokadmiové baterie, články, které máte do domácí elektroniky, prostě klasická tušková baterie. Jsou to niklokadmiové nebo nikelmetalhydridové. Dneska už spíš než ty niklokadmiové. Ale to jsou prostě pro domácí elektroniky. Nicméně dělají se i niklokadmiové jakoby zaplavený takový, v podstatě louhový, který prostě jsou poměrně velký, těžký a teoreticky by se pro naše, pro tohle použití i hodili. Problém je cena. Jsou strašně drahý. Tudíž když to potom porovnáme s ostatníma bateriema, tak jsou naprosto nevhodní, protože jsou strašně těžký, strašně velký, strašně mají malý napětí, což znamená, že jich tam musíte mít strašně moc, těch článků. A strašně drahý prostě. Čili, pokud vám ty baterky někdo dá zadarmo, OK. Pokud je vyhrábete někde na nějakým šroťáku zadarmo, OK. Oni se dají trošku... Oni, když jsou potom třeba někde vyhozený, někdo to vyhazuje, vím, že snad se to používalo v lokomotivách nebo prostě ve vagónech a takhle. Prostě na železnici, případně v nějakých speciálních tajetech věcech. Ty baterky jsou výborný s tím, že mají opravdu dlouhou životnost, nechají si všechno líbit, jo. V podstatě jsou, dá se říct, nezničitelný, to znamená nepotřebují nějakou složitou elektroniku, jako potom třeba ty LiFePO nebo Lion. Jo, ale jsou drahý prostě. Takže když bychom to brali z pohledu toho, že prostě ty baterky půjdu a koupím nový, jo, protože ne každý má možnost prostě ty baterky někde sehnat. Tohle to je fakt jako už jako extrém, kdybyste to scháněli. Pokud to prostě někdo někde sežene, tak OK, jako asi s tím nemám problém, ať si je tam klidně dá. Jako netvrdím, že jsou asi blbý, já jsem je teda nikdy neskoušel, nevím prostě, nevím, kde bych je sehnal. Jo? A jako fakt je kupovat nebudu. Ten jeden článek 200 Ah stojí třeba 5000. No nebudu kupovat 5000, za 5000 jeden článek 1,2 V, prostě no ne, nejsem blázen. To bych za baterku dal 200 000. Tak, takže to jako rovnou říkám, že asi ne. Hele, pak máme olovo. Já jsem ty olověné baterky měl.
Proč jsem měl olověnou baterku? No já jsem měl olověnou baterku proto, protože olověný baterce nevadí nabíjení v zimě, v mrazu. Samozřejmě ona má v mrazu horší parametry, ale vysloveně jí to jakože nějak extrémně, že jí to neníčí, takhle to řeknu. Jo? Nevím, jestli jí to úplně vysloveně vadí nebo nevadí, ale jako olověná baterie prostě funguje v zimě, víte to, máte to v autě, má i mrazek, to prostě funguje, nabíjí se to, funguje to. Jo? Problém téhle baterky je v tom, a teď už je jedno, jakou máte, jestli máte zaplavenou, jestli máte nějakou gelovou, nebo prostě nějakou, prostě, ale prostě principiálně olověnou, tak jsou tady dva problémy. První problém je využitelná kapacita. Olovo má 50% využitelnost kapacity. Takže pokud máte 200 Ah baterku, jste schopni od z toho odebrat jenom těch 100 Ah. Jo? Víc toho nedostanete. A druhý průser je v tom ještě, co se týká tohohle toho, čím víc té baterky berete, tím méně z toho dostanete. Čili pokud z té baterky budu brát, plácnu z 200 Ah baterky, pokud budu brát 10 Ah, tak jo, a přiblížím, tak se přiblížím k těm 200 Ah. Ale pokud z té baterky 200 Ah budu brát 150 Ah, tak se nepřiblížím ani k těm 50%. Jo? Čili to je takový trošku problematický. Jo? A jako rovnou si řekneme, že my si to budeme brát velký proudy. Jo? Takže my musíme jít do baterek, které jsou schopni dávat velký proudy. Proč tady píšu 2 volty? Protože olověná baterie má 2 volty na článek. Jo? Nebo teď jsem to řekl blbě. Jsem řekl baterie. Ale myslel jsem samozřejmě, no vlastně jsem to řekl dobře, že má 2 volty na článek. Proč je článek olověný článek má 2 volty. Baterie běžná, která se používá třeba v autech, má těch článků 6, tím pádem 12 voltů. Jo? Já jsem měl 24 V, to znamená, že jsem měl 200 Ah baterie. Což dává kapacitu nějaký 2,5 kWh. Myslím. Doufám, že nekecám. Teď nevím, jestli už to je poudečtení těch, anebo jak to je. Můžeme si to spočítat. 200 krát plácnu 24. Jo, tak těch 2,5 kW už je povodečtení tý, jakoby tý, nebo tý využitelný kapacity, jo, jinak by to mělo necelých 5 kWh. Ale těch 5 kWh z toho prostě nedostanete. To jsem vyzkoušel, nedostanu. Proto jsem nakonec to ustoupil. Takže pokud vám tu baterku dá někdo zadarmo, tak OK. Ale kupovat novou se nevyplatí. Vyjde to drahé. A další problém těch olověnek baterií je ten, že mají málo cyklů, protože nás bude zajímat taky životnost té baterie. Jo? Tady u těch niklokadmiových ty mají cyklů poměrně dost, i když mají jako deklarovaných, jakoby nemají nějak extrémně moc těch cyklů deklarovaných, tam to je v řádu jednotek tisíc, mám takový pocit, 1-2 tisíce asi, jsou deklarované, ale oni budou mít asi víc, jo, principiálně. Olověný jsou v řádu stovek. Jo? Běžně tak 500 až 800 je takový průměr, kolik máte cyklů na olověnou baterku. A další věc, abyste těch cyklů dosáhli, tak byste ještě měli s tou baterkou nějakým způsobem pracovat. To znamená, že vy byste jí měli jakoby jí udělat cyklus. Protože pokud se vám stane taková věc, že se vám ta baterka nedokáže nabít, přes den. Vy pak nabijete třeba plácu teďko třeba na 80%, pak ji vycucáte prakticky na nulu, nebo respektive ono ji nevycucáte na nulu, protože ono se to potom odpojí na těch nějakých 50-40% podle výkonu, ale zase v noci ten výkon nebude tak velký, takže vám to bude vybíjet hodně dolů. Pak zase to budete nabíjet, zase se ta baterka nenabije za ten den a tímhle tím způsobem tu baterku šíleně degradujete. Jo? Když ji nenabijete, když ji neuděláte ten cyklus nabití. To se taky tak jako moc jako neto, takže na to opravdu si dávejte pozor.
Čili tam fakt musíte jako předimenzovat a mít jistotu, že vám to nabije. V zimě se vám to fakt nenabije. Takže s tím problém. Čili z mýho pohledu taky. Olovo v žádném případě. Zase se bavíme o tom, že bych ho kupoval. Jo? Vyzkoušel jsem si to, není to dobrý. Nefunguje to. Pro mě. Jo? Když budete mít nějakou malou elektrárničku do kilowaty, tak asi jo. Ale pokud se zabýváme, už prostě chceme nějaký kilowaty, tak jako fakt ne. Čili pak nám přichází na řadu chemie Lyon. Ta chemie Lyon jsou různý chemie. Tam, oni se tam do toho míchají různý prvky a dělají se baterky na hodně cyklů, na velký nabíjecí proudy, na velký vybíjecí proudy a tam záleží, jak se tam potom namíchají ty prvky. Ale principálně je to furt nějaký liontová baterie, jo? S nějakýma příměsema něčeho. Ne úplně tomu jako nějak extrémně nerozumím, můžete si dohledat na internetu. Tyhle baterky se běžně teď používají třeba v autech a asi nejvíc v autech, bych řekl. No a samozřejmě jakýkoliv elektronice. Jo. Tyhle baterky mají výhodu v tom, že mají poměrně dost cyklů. V zásadě v nižších jednotkách 1000, čili řekněme třeba 2 až 3 tisíce cca bych to viděl. Záleží na tom právě jaký. Zase se dělají nějaký, který mají těch cyklů víc, ale mají nějaký jiný parametry jinak. Jo, musíte se to... Takže tam je potřeba si to důkladně prověřit, prozkoumat. Ty baterky mají. Výborný jsou v tom, že jsou lehký, proto se používají v těch autech. Mají poměrně velký napětí na článek, 3,6-3,7 V, záleží se podle té chemie, což je jako super, že těch článků potřebujeme o to míň, aby jsme získali větší napětí. Mají velký vybíjecí a nabíjecí proudy, čili pro nás ideální, ale mají dvě takové nevýhody. První nevýhoda Lyon článku je ten, že v případě jakýkoliv poruchy na v tom jejich nabíjecím řetězci v tom managementu, když se tam cokoliv podělá a podělá se to fakt blbě, tak ta baterka dokáže hořet. A hořet takovým způsobem, že je neuhasitelná. Takže v případě, že byste to měli v baráku, v železné krabici, tak bych řekl, že máte pár minut, než se ta krabice rozstaví, utíct. To, že zachráníte barák, nejsem si úplně jistý. Čili trošku problém. Jo? Samozřejmě, my tam máme plno elektroniky, která tomuhle má zabránit. Jo? Tohle to je fakt extrém. A možná plno z vás asi zaznamenalo, že prostě média informují o tom, jak prostě elektromobily hořejí, prostě se to nedá uhasit, že to je prostě úplně špatný, že jako žádný spalovák nikdy nehořel, elektromobily hořejí v jednom kuse. Není to úplně takhle pravda. Tyhle ty baterky nebo tyhle elektromobily nehořejí víc než klasický spalovák. Spalováky hořejí furt a denně. Prostě denně schoří mrtě aut. Ale nikoho to nezajímá, protože všichni už se na to prostě zvykli. No. Tak nikdo, proč by to někdo o tom dělal nějaký zprávy. Že jo? Ale jakmile schoří někde nějaká Tesla, tak jo, Tesla schořila. Jo, no, nebudem dál tohleto rozebírat. Čili prostě tato nevýhoda, potenciální nebezpečí ty baterie tam nějaká je, jo. Čili je potom potřeba, zas jedna věc je mít to v autě, tak jako dobrý, je to v autě, tak když to schoří, no tak milion a půl v prčicích, dobře, pojišťovna to zaplatí, doukej, jo. Ale úplně jiná věc je, když vám schoří barák, jako to úplně jako nevím, jo. No a to pojišťovna třeba taky zaplatí, ale víš to, jak to je, no. Jako ten barák schořil, kde budu, že jo. Když schoří auto, tak vylezu z auta, jdu do baráku, ale když schoří barák, tak kam jdu, že jo. Takže asi takhle.
Takže zase je potřeba si nad tím jako zapřemýšlet. Jinak výhoda toho Lionu ještě je potom teda dobrá v tom, že dobře se určuje SOC, State of Charge, což je vlastně jakoby nabití té baterie. Protože ten state of charge, nebo ta kapacita té baterie, odpovídá napětí poměrně lineárně. Takže prostě pokud na to připojíte tu elektroniku, tak ona vám je hnedko schopná říct v podstatě dost přesně, kolik té energie v té baterce je, jenom na základě toho, že si ji změří. Bez toho, aby tam musel proběhnout nějaký cyklus. On tam proběhne, ona si tam potom udělá nějaký menší korekce, jo, aby měla přesnost. To všechno OK, ale už z toho napětí je schopná dost přesně určit tu kapacitu a zbývající energii. Jo? Což je jako výhoda. No a pak tady máme LiFePO4, což je železofosfátová baterie, poměrně nová věc, nebo nová, tak ona to úplně nová věc taky není, že jo, už nějakou chvilku to tady je. Ale dost se to teď jako rozmohlo, právě s tou fotovoltaikou. Osazuje se to i do aut, dneska už Číňani v podstatě nedávají nic jiného než ty LiFePO. Výhoda oproti tomu Lionu, v podstatě je to podobný jako ten Lion, čili napětí jenom vofous menší, 3,2 V nominál. Vysoká životnost, tady je ta životnost ještě větší než u těch Lionů, čili tady se pohybujeme v životnosti někde 5 000, 6 000, no někde plus minus, respektive 3 000 až 6 000, záleží se samozřejmě na baterce a na výrobci a na dalších parametrech. Ale furt vidíte, že to je víc než ten Lion, který má do 3 000. V podstatě tam, kde končí Lion, tak tam začíná LiFePO. Čili to je pro nás výborný. Velký vybíjecí proudy, ucházející nabíjecí proudy, nemají tak velký nabíjecí proudy jako třeba ty Lionky a dokonce nemá ani tak velký třeba vybíjecí proudy jak ty Lionky některý, ale pro naše účely úplně bohatě vystačuje. Jsou těžší, mám maličko větší, jo, mají menší hustotu na kilo, ale to pro nás takový problém není, protože my to máme ve stacionárním uložišti a prostě tak jako nikdo s tím nikam nejezdí, takže tam to někde stojí, někde ve sklepě nebo v nějaký technický místnosti, ale není s tím problém. Čili za mě tato baterka OK, tu mám já a asi většina lidí, co má fotovoltaiku. Nicméně tahle baterka má taky samozřejmě nějaký problém, problematické určení SOC, state of charge, jo. Čili tato baterka má, což je na jednu stranu je to výhoda, na jednu stranu je to nevýhoda. Tato baterka má totiž poměrně konstantní napětí, nezávisle na tom, jakou má kapacitu. Jo? Čili ona si poměrně dost jako konstantně drží ty 3,2 V a jenom těsně na začátku, když už je jakoby, nebo na začátku, když je už jakoby je vybitá, tak tam prudce to napětí klesne, a když je nabitá, tak prudce stoupne. Jo? Ale to jsou prostě 10 až 20% na začátku, 10 až 20% na konci a mezi tím je v podstatě rovná přímka. A když prostě trefíte tu baterku takhle mezi a připojíte k tomu elektroniku, tak nebude vědět tuplem nic, jakou má kapacitu ta baterka. Vůbec nic neví. Jo? Musí proběhnout cyklus a musí prostě ta elektronika potom v podstatě tu baterku jakoby neustále monitorovat, kolik bylo dodáno, kolik bylo odebráno a na základě toho vypočítávat. Tam jsou tam nějaký na to vzorce. Nebudem se tím zabývat, ty elektroniky to dělají sami. Říká se tomu BMS, Battery Management System, který se o tu baterii kompletně stará, případně je to propojený s tím střídačem, posílá ty informace tomu střídači. Takže tak. Konstrukce baterie. Čili baterku můžeme pořídit jako hotový modul. To je výhoda v tom, že se s tím nemusím nějak patlat. Problém je to, že to je drahý. Případně si to můžu složit sám, koupit si články a nějak si to složit, tím pádem je to levný. Jo? Zase záleží na každém, jak si to kdo udělá. Já jsem si to skládal sám. Pro mě to problém není. V podstatě složit ty články do toho battery packu není to nic složitýho. Jsou na to na YouTube videa,
A pokud si dáte majzla a opravdu budete opatrný, tak dá se to pořídit celkem slušně. A dokonce se na to prodává, že si můžete koupit už přímo krabici, která je na to určená. Všechny komponenty tam máte a jenom si to prostě tam naházíte sami, nějaký vaše články, které někde koupíte. A pak vás ta krabice, než byste ji koupili už hotovou s nějakýma článkama, tak vás vyjde o něco levnějc. Takže dá se tam ušetřit. Případně si prostě ty baterky můžete dát, kam budete potřebovat, do nějaký vlastní krabice a tak. Takže může to mít i nějaké výhody. Pak máme ty nízkonapěťový, co jsou běžně 12 až 48 V a vysokonapěťový 100 až 1000 V. To bývají vlastně hlavně ty baterie pro ty běžné elektrárny s dotacemi, které prostě si běžně montujou, o kterých se tady furt mluví. Tam je jenom taková důležitá taková vsuvka jenom, pokud o takové elektrárně uvažujete, tak tam je dobrý si projít datasheet toho střídače, který vám tam dají. A tam totiž záleží dost na tom, jakou máte kapacitu té baterie, jestli vám to utáhne barák. Protože když budete mít nízkou kapacitu baterie, tak to znamená, že máte nízký napětí té baterie a ono vám to barák neutáhne. A ono vám to bude cucat. Vy tam energii budete mít, ale ono ji to neutáhne, protože když ty spotřebiče se do toho opřou velkým výkonem, tak on místo, aby to tahal z baterky, tak to začne tahat ze sítě. Protože to z té baterky neutáhne. Jo? Protože tam bude nízký napětí, musel by tam tahat moc velký proud a on má omezení na proud. Většinou mají omezení jen na 12 ampérech. 12 nebo 18 ampér, něco takového mají ty střídače. 10 kW. Jo? Čili na to pozor. Jo? Takže když máte malou baterku, tak si říkáte, jo, dobrý, mi ta baterka stačí. No, nestačí, protože pak, když se to do toho opře, tak vám je úplně k ničemu. A ten taková, jsme odbočili. To jsou takový právě takový ty fičury, které se nikde neříkají, které vám nikdo neřekne, ale právě do toho dost zasahují. Pak se lidi strašně divějí, že si pořídili fotovoltaiku s tím s cílem ušetřit a ono ve skutečnosti platí víc, jak je to možný. Nebudu vám to teď tady vysvětlovat, na internetu je mrtě videí, kde to vysvětlují, jak je tohle možný. Jo. A je to jenom o tom, že ta elektrárna blbě navržená pro vaše účely. Ale problém je ten, že tyhle montážní firmy neřeší prostě, je to nezajímá. Jo? Oni prostě řeknou, jakou chceš elektrárnu, my ti takovou dodáme. Ale že to bude fungovat nebo nebude, to už je otázka. Čili moje baterie. Nejprve to olovo, jak jsem říkal. T2400 je využitelná. Následně LiFePO. 4, čili 51 V, 176 Ah, nějakých 8,5 kWh. A momentálně budu teďko během asi 14 dnů měnit baterku a budu dávat LiFePO 280 Ah, čili tam by měla být nějaká kapacita nějakých 13,5 kWh, což už by pro mě mělo být OK. Protože jak já jsem říkal, tak já mám spotřebu někde. Teď jsem tam napojil hodně věcí, takže průměrná spotřeba je kolem 15 kWh na den, ale může to vylítnout až ke 19. Pohybuje se to od 13 do 19. Jo? Plus minus, takhle v tomhletom rozmezí se mi to pohybuje průměrně někde na těch 15. Čili v podstatě tato hodnota by měla být OK pro mě. No a proto, že já potřebuji, aby ta baterka, protože samozřejmě ta LiFePO a Lion se nesmí nabíjet v zimě, tak já ji potřebuji temperovat. To znamená, že já jsem si teďko tuhle zimu už vyzkoušel, udělal jsem si nějaký temperování, a v podstatě tady vidíte statistiky nebo prostě nějaký výpočet, že prostě temperování té baterie, to zmizlo. To temperování té baterie na ten den, jo, sežere té energie asi 200 Wh. Jo. Ta energie se bere z té samotné baterky, jo. Přitom to topení má asi 20 W, topí to asi 20 W.
a za den to prostě sežere nějaký 200 W. No, tam točí netopí furt, jo. To topí jenom, když prostě tam je zima. Takže vlastně většinou v noci a přes den to potom netopí. Ale mě ono se to vytopí a pokud je to dobře zaizolovaný, tak pak už to nepotřebujete topit. Čili 200 Wh vám to sežere denně z té baterky, jo. Takže pokud máte baterku 8,5 kWh, tak nějakých 200 W, to je nic. Jo. Čili nějaký temperování se ukázalo, že není vůbec žádný problém, protože já jsem prostě přešel na ty LiFePO. Jo. I s tím, že prostě tam můžu mít až -10 stupňů, jo, v té místnosti může být, není s tím problém. 20 W topení vytopí úplně bez problémů tu baterku. Ona by se ta baterka v podstatě vytopila sama, jenomže v zimě, jo, tím, že by se nabíjela nebo vybíjela, ona trošku generuje teplo. Na rozdíl Lionka generuje víc tepla, ta LiFePO generuje míň, ale i tak nějaký teplo generuje a v podstatě, když by to bylo dobře zajizované, tak by se to udrželo, jo. Ale problém je, že v zimě prostě ty výkony tam jsou minimální a prostě jo, by se mi to stejně nevytopilo. Takže v tomhle smyslu. Čili tady je ukázka té baterky, jak já to mám udělaný. Tohle je jenom taková ta, ještě když jsem to jakoby dělal, je to takový v takový krabici, prostě 8 a 8 článků. Články jsou propojený takhle mezi sebou, mám tady poznamený, který článek, tady to začíná jednička, tady je 16. Tyhle drátky, které tady vidíte, ty barevné, ty vedou do balancéru, který se stará o to, aby byly všechny jednotlivé články měly stejné napětí, čili on je balancuje. A ještě by se tam měly mít, kromě balancérů, nějakého aktivního. Zase říká se u těch LiFePOlek, že v podstatě tam balancér mít nemusíte. A já bych, hele, takhle, ten balancér stojí plácnu třeba tisícovku. 5 ampérovej na článek, dokáže balancovat 5 ampérovým proudem. Jo. Protože běžně ty BMSky mají nějaký balancéry, většinou ale pasivní, který dokážou balancovat nějakýma proudama v miliampérách. To je pro baterku, která má 176 amperhodin, jí balancovat plácnu 40-60 miliampérama. To je nic. Tam nevybalancujete vůbec nic. Jo? To byste tu baterku museli nabít a nechat jí prostě půl roku, aby se zbalancovala. Jo? Takovýmhle balancérem. To je o ničem úplně. Jo? Čili tam potřebujete fakt nějaký balancér, který pojede v ampérách. 2 ampéry úplný minimum. 2 ampéry, 5 ampér, 10 ampér, klidně, úplně v pohodě. Jo? Takhle. Ten balancér se zapne jenom, když se ty články rozhodějí. Částečně to může odebírat nějakou energii z té baterky. Ne, je to zanedbatelný. Jo? Ta baterka má denní cyklus. Jo? Není to tak, že bychom tu baterku nabili a pak ji měsíc někde měli a prostě ta baterka něco čekala. Ne, ta baterka v podstatě má denní cyklus. Čili ta baterka se každý den nabije, každý den vybije. Každý den nabije, každý den vybije. Jo? Čili to, že tam mám nějaký spotřebiče, jako je to temperování, jako je ten balancér, jako je prostě BMSka, to máš samozřejmě nějaký spotřeby, ale mě to nezajímá. To jsou tak malé spotřeby, že to na celkovou kapacitu a vůbec celkovou tu baterii nemá vůbec žádný vliv. Jo? Čili to vůbec jako nějaký takový ty věci, že prostě balancér zbytečně žere, spotřebovává energii té baterie, to je blbost. To je úplná blbost, protože nic prostě, to žere úplně nic. Takže rozhodně ho tam dejte, stojí to plácnu třeba tisícovku 1500, 5 ampér hodinový, já říkám 5 ampér hodinový, ale 5 ampérový balancer, který dokáže balancovat 5 ampérama. Ten už něco dokáže vybalancovat, jo. Ty články nebudou užít nějak moc, jo, pravděpodobně. Ale je dobrý to tam prostě mít. A samozřejmě nějakou tu BMSu, která to bude monitorovat. Já jsem to potom na zimu, jsem tady potom dal polystyrény, takhle na boky. Z vrchu jsem to přiklil polystyrénem, zadělal a krásně se mi to udrželo na 10, udržoval jsem to na 10 až 15 stupňů, myslím.
nebo 10 až 12 stupňů jsem topil a běžně jsem to prostě nad, bez problémů udržel nad těch 10 stupňů. I přes noc. Jo, takže OK. A teďko samozřejmě s tou novou baterkou už jako zase vám potom ukážu nějaký videa s tím, jak jsem dělal tu baterku a ukážeme si to. A tam už jsem to nepodcenil, tam už bude izolace fakt super, krabice pořádná, izolace, prostě všechno prostě na super. Věřím tomu, že udělal jsem tam topení úplně šílený, myslím si, že vůbec v podstatě podle mě ani to topení možná nebude vůbec potřeba za celou zimu. Uvidíme, jo, ale udělal jsem to tam. Podle mě by ta baterka fungovala v minus 50 potom. Tak, takže to je to, co mám já baterku. No a teď v podstatě se dostáváme k té poslední věci a k tomu je nějaký ten dohledový systém. Já jsem taky vyzkoušel nějaký dohledový systémy, ve své podstatě všechny, co jsou tady vypsaný, mám. Začínal jsem tím WatchPowerem, což je v podstatě aplikace, myslím, že to dokonce je aplikace i pro telefon, Android, možná i iOS. Ale hlavně je to aplikace pro počítač, pro Windows, nevím, jestli pro Linux, to bych kecal, já Linux moc nepoužívám, akorát v tiskárnách a tak. Ta aplikace je celkem v pohodě, je to takový úplně to nejzákladnější, co můžete mít. Nevýhoda je v tom, že pokud to chcete s tím monitorovat tu elektrárnu, tak to znamená, že musíte mít nějaký počítač, na kterém to běží a běží to neustále. Pokud máte nějaký starý šrot, prostě běží to na jakýmkoliv šrotu, jo? Takže prostě cokoliv, takže prostě dneska těch počítačů je mrtě, jo? Dneska vám to dá někdo zadarmo, ten počítač nějaký prostě starý, takže jako asi to není problém, jo? Nehledě na to, že dneska už se dělají ty počítače, se můžete koupit všechno all in one, prostě na jedné desce je to velký jak Raspberry a běží na tom ale Windows, jo? Takže a stojí to taky pár šupů, případně od Číně na to můžete koupit, můžete to nainstalovat a můžete to skrze tohleto monitorovat, jako funguje to. Jo? Nicméně já jsem touhle cestou úplně jít nechtěl, protože to má jednu nevýhodu. Je to takový to základní, no prostě. Čili ty statistiky a všechno se vám to ukládá, máte tam grafy, máte tam statistiky, všechno tam je, to je super. Problém je, že pokud já bych těm statistikám a k té elektrárně potřeba, dokonce to přesto jde i konfigurovat ta elektrárna, jo? Takže vysloveně můžete na domácí síti prostě spočítat z pohodlí domova prostě nějaký pracovny. Já to můžu prostě jakoby nastavovat v tom zahradním domku, prostě přenastavovat ten střídač. Ne, že by to bylo nutné, ale když bych potřeboval, tak to jde. Takže to jsou taky. Ale má to nevýhodu v tom, že v podstatě vy ty data a ty statistiky nedostanete nikam jinam. Máte jenom v lokální síti. A v podstatě funguje to tak, že vy byste se museli připojit na jakoby plochu toho počítače přes nějaký program. Teoreticky by to fungovalo, možná byste se mohli připojit třeba přes nějaký program TeamViewer, VNCčko, případně od Windowsu je vzdálená plocha. Pokud to umíte nastavit, tak by vám to i fungovalo, že by vám to fungovalo odkaďkoliv, jo, ale je to už takový trošku složitější a je to takový trošku kostrbatý. Čili já jsem hledal trošku nějaký jinou cestu, jak to udělat. A v podstatě přišel jsem na Solar Assistant, což používám v podstatě, dá se říct, od začátku. Jsem ten WatchPower používal pár týdnů, než jsem přišel na ten Solar Assistant. Solar Assistant je prostě v podstatě takový cloudový. Ono to není právě cloudový, ono to jakoby běží na lokální počítači, potřebujete k tomu teda nějaký Raspberry, případně Orange Pi. Funguje to jenom na Raspberry nebo Orange Pi, na Raspberry na jakýmkoliv. A Orange Pi potřebujete konkrétní model. LTE 3 něco, Orange Pi LTE 3 nebo nějak tak. Jo? To byste si dohledali. Protože oni to udělali s tím, že byl nedostatek Raspberry, on ještě teď teda furt je takový problematický, tak asi lidi po nich chtěli, ať to udělají ještě na nějaký jiný počet, protože oni to dávají jakoby formou image a není to jakoby instalace, je to forma image, takže už to tam jako nainstalovaný a tím pádem to musíte mít na konkrétní počítač.
tím, že image pro Raspberry jsou univerzální, tak to funguje na prakticky kterýmkoliv Raspberry. Pak je nějaký ICC, mám to taky, ale ještě jsem to ani nespustil, protože jsem zjistil, že v podstatě ten Solar Assistant mi vyhovuje. Já proč jsem chtěl to ICC je proto, protože ICC má krom těch statistik a všeho, tak má ještě i možnost, když si tomu dokoupíte modul, umí ovládat GPIO vývody. To znamená, že na základě nějakých skript, který si v tom asi uděláte, já jsem to teda nebádal, právě jo, vím, že to tam teda takhle nějak umí, mám to dokonce koupenou licenci, ale jak říkám, nenainstaloval jsem to ještě ani, protože fakt jsem zjistil, že to nepotřebuju. Tak jsem aspoň podpořil vývojáře. Takže na základě prostě nějakých skriptů a blablabla, bla, bla, tak můžete s tím Raspberry pomocí jeho GPIO vývodu něco ovládat. Můžete zapínat nějaký relátka, nějaký systém, jo, když prostě máte hodně energie, můžete někde něco zapnout, právě třeba nabíjení auta můžete zapnout, nebo něco takového. To je jedna věc. Já jsem nakonec zjistil, že to v podstatě až tak nějak moc nepotřebuju. Takže tak. Solar Assistant a ICC jsou placený. Watch Power je zdarma. A samozřejmě potom budou existovat i nějaké jiné řešení. Já už jsem prostě, co jsem našel Solar Assistant, dál nehledal nějak extrémně moc. Jen tak vždycky zběžně, když na mě někde něco vyskočí, tak se třeba podívám, ale nějak úplně nic, co by mě nějak extrémně nenadchlo. Důležitý je, že ten Solar Assistant funguje i jakoby do cloudu, takže vy si vytvoříte jakoby webovou stránku, která je na nějakým tom jejich cloudu, přes kterou se potom jakoby spojíte s tím vaším lokálním cloudem nebo s tím vaším lokálním počítačem, s tím Raspberrym, který připojí přímo k tomu měniči a v podstatě vidíte přes internet ty data. Nehledě na to, že můžete dát i práva třeba členům rodiny, kteří se můžou koukat, ale mají práva jenom na to se koukat, nemůžou ovládat tu elektrárnu, protože Solar Assistant taky umí ovládat ten střídač, takže kdo má administrátorský práva, může přenastavovat, upravovat parametry té elektrárny. Čili z toho důvodu jako super věc a myslím si, že to je jako parádní. Můžeme se, já vám tady můžu možná i ukázat. Já si tady otevřu a můžu vám to ukázat. Já už jsem to samozřejmě mám na internetu nebo na YouTubeku mám tu. Tak a teď nevím, proč se mi to nechce načíst, ono se nám to snad načte. Tadyhle vedle už se mi to načetlo. Tak pojď. Nevím, proč mi to funguje takhle blbě, a ono možná je to kvůli tomu, že tam nemám to, že to mám z lokální domény, tak má problém s certifikátama, ale to je jedno. Takže nějakým způsobem takhle to vypadá. Vidíte tam nějaký statistiky. Statistiky samotného invertoru, v jakém stavu se momentálně nachází, jak na tom je PVčkový vstup, solární vstup, jak na tom je baterka, jak na tom je samotný střídač, jo, v jakém je režimu, čili grid, tady jaký má veškerý režimy, které jsou k dispozici, do kterých se to potom dá přepínat, jako má teplotu, napětí interního basu, to je, nebudem rozebírat. Tady je system power, to je vlastně hodnota, která mu udává, jakou má vlastní spotřebu. Protože mu potom tenhle ten program, ten Solar Assistant, s touhletou spotřebou jako operuje, protože on samozřejmě není schopný jako detekovat, že střídač sám není schopný změřit svůj vlastní spotřebu. Jo? Čili vy se tady potom nějakým prostě empirickým zkoušením zjistíte, jaká hodnota by tam měla být, aby vám vycházely statistiky. Proto je dobrý si to první chvíli trošku porovnávat třeba s elektroměrem, každý den si prostě podívat se, kolik natočil
natočil ten Solar Assistant, případně respektive on to bere samozřejmě z toho střídače, protože ty střídače nejsou moc přesní v tom měření, jo. Čili a pak si určíte nějakou tuhle hodnotu. Já tam 45 W jakože spotřeba samotného střídače. Ono se to zdá jako málo, ale ono potom v celkových statistikách to potom udělá strašný rozdíly. To jsou potom kilowaty. Jo, desítky až stovky kilowat třeba za rok. Jo, takže potom jako byste v tom měli borda, takže je dobrý si to tam dát, aby to bylo OK. Jaký má výstupní napětí? Tady vidíte, že krásně drží 230 V, plus minus maličko mu to plave, ale to je úplně normální. Protože kdybychom se potom podívali, až se potom podíváme, jak nám plave síť, tak to je úplně o ničem jiným. Jo, tady vidíte, jak plave síť. Tak v síti mám nějakých 243, 240, 241, tam to plave mnohem víc. Tam je právě výhoda v tom, že on mi stabilizuje tu síť. Jo. Já mám prostě pod celým baráku 230, nehledě na to, kolik by do baráku šlo. A to i když to je přeplý na síť, jako je to teď. Teď je to přeplý na síť, protože mám baterku vybitou. Jo, jak vidíte, mám baterka vybitou, 28%. Momentálně tady u nás prší, je hnusně, takže mi to dává nějakých 356 W. Momentálně teda tím, že to je přeplý na tu síť, vlastně priorita je solár, pak síť, čili on bere veškerou energii ze soláru do zátěže a co mu nedá, tak si dososne ze sítě. To je další výhoda toho střídače, který s tímhletím toho Kinga, že on vlastně dokáže dorovnávat tu spotřebu z té sítě. Případně i ze soláru, nebo prostě on to dokáže kombinovat. Tam si můžete navolit v těch parametrech, jak to přesně má kombinovat. Já to tady mám nakombinovaný takhle, že momentálně v režimu, kdy solár je priorita, čili veškerou energii ze soláru dává do zátěže. Když mu to nestačí, tak veme ze sítě, jo. V případě, kdyby byl výpadek sítě, tak samozřejmě to veme z baterky, nevypne se, veme to z baterky. A v případě, že by z toho soláru bylo ty energie hodně, že by to pokrylo tu, tak samozřejmě ze sítě přestane brát a zase naopak začne nabíjet baterku, jo. Což teď v tuhle chvíli nehrozí. Jo. Tady vidíte nějakou spotřebu za dnešní den. Žlutý je, jak svítilo slunce, modrý je spotřeba domu a červený je spotřeba, kterou jsem bral ze sítě. Jo, tady vidíte, že do včera jsem měl z baterky až do nějakých skoro 11 hodin, pak se to přeplo, že se vybila baterka, tak se to přeplo na síť. Tady vidíte, že síť kopíruje spotřebu domu, ale vidíte, že tam jsou maličko rozdíly a to je právě těch 45 W, tam je ten rozdíl. To je to, co on vlastně jako vypočítá na spotřebu toho střídače jako takovýho, jo, kterou vám do toho jako započítá, do těch statistik potom právě. Jinak by to samozřejmě principiálně kopírovalo přímo tu křivku. Tady ráno nám začalo stoupat sluníčko, pak zase zalezlo, zase začalo pršet, tak tady nám spadlo. Mezitím teda se nám tady probudil dům, začala nám tady nějaká spotřeba, pak nám teda sluníčko trošku vylezlo, nicméně spotřeba nám stále stoupala. Tady se zapnul boiler, začal se dobíjet boiler a tohle pravděpodobně ještě jednou se potom zapnul boiler, nejspíš někdo odtočil nějakou vodu, čili ještě se začal jednou nabíjet boiler. Mám to nastavený tak, že boiler se může nabíjet od 1 hodiny od 1 do 3 hodin. To má okno, v kterým se může nabíjet a v tom se nabíjí. To je spíš kvůli tomu, že když potom třeba chceme prát, tak běžně, když je potom solár a pereme jakoby na solár, tak nejdřív se nabíje boiler a po té 3. hodině můžeme pustit pračku. Bez problému to pračku utáhne, ale je to kvůli tomu, aby náhodou, kdyby se zapnul i boiler, tak už by to neutáhlo, protože kdyby se zapla pračka a boiler, střídač by to utáhl, ale já to mám trošku, jako mám tam schválně daný slabší jističe, jenom 16,
a ty už to vyrazí, jo, pračku a boiler ten střídač, jakoby, nebo ten rozvod neutáhne, je to dělaný schválně, protože je to kvůli průměru vodičům a tak dále a tak dále. Je to trošku problematičtější, ale prostě tak musí se to jakoby trošku pohlídat. Takže všichni vědí, že prostě po 3. hodině můžou případně zapnout pračku. Protože i kdyby boiler nebyl nabitý, tak ho domácí automatizace vypne. Jo, boiler je řízený domácí automatizací, tam mu říká, kdy se může zapnout, kdy se může vypnout. A díky tomu já ho můžu ještě potom případně na dálku, případně když vím, že není dobitý, tak a vím, že zrovna nic nepobědí, tak ho můžu prostě kdykoliv zapnout nebo vypnout. Jo, což je taková dobrý, právě tu solární elektrárnu kombinovat s tou domácí automatizací. Tak, to je další takováhle věc. Tady jinak vidíte nějakou statistiku, takže dneska jsem právě vyrobil pouhých 5,2 kWh, což je úplný nic. Tohle je týdenní výroba, takže za týden. Dneska je sobota, no, tak není to úplně nejhorší, ale 100 kWh asi neudělám, což by měl být takový nějaký průměr na tyhle ty měsíce. Tady máte potom nějaké ty statistiky, vidíte prostě cokoliv, kdekoliv. Tady vidíte nějaké ty soláry, jak to běželo, jaký byly proudy na soláru, jaký byl výkon na soláru, teplota střídače, vstupní výstupní napětí, zátěž, jaká byla, vnitřní síť střídače, frekvence. Tady vám to přijde, že to je jako rozházený, ale ono si musíte to jakoby promítnout do těch hodnot, tady, který to tady píše. Jo? Takže ve skutečnosti to drží přesně 50 Hz. Jo? No právě tím jak, nevím, proč to takhle dělá, to dělá nějakým způsobem, ono to, jede to přes, já nevím, přes tu grafanu. A ty grafy se tady generují nějakým takovým záhadným způsobem, že když prostě to napětí je fakt rovný, tak i tak on ho prostě rozhází. Úplně nechápu proč. Tak. Great voltage. To je napětí sítě. Tady jsem měl nějaký pokles docela. Na 230 V nám to tady spadlo. Ve 14 hodin asi někdo zapnul cirkulárku. Tady napětí, nebo teda teplota baterie, to je právě důležitý pro sledování v té zimě hlavně, přes léto to není nějak kritický. Tady je vlastně proud, jaký byl z baterie braný v jednotlivých časech. Tady vidíme, když teda to běželo na síť, že to prakticky nic nebralo. Napětí baterie. Baterii mám nastavenou tak, že v podstatě to je ještě potom další věc, jak nastavit baterku. To asi úplně v tuhle chvíli. Já jsem to tam dával, jak mám baterku nastavenou v nějakém videu, co mám video o té mojí solární elektrárně, takovou tu sérii, tak tam jsem to nějak popisoval, co kde jak nastavit. Nicméně z principu mě baterka jakoby běží v limitech 50 až 54 V, respektive 50 až 54,5 V. Jo? To je v takový rozsah, v kterým prostě baterka běžně se pohybuje. Při 50 V je to informace pro střídač, že má baterku vypnout, jo? A že má okamžitě přejít na napájení ze sítě. To je, aby tam zůstala nějaká minimální rezerva, on tam zůstane zhruba kilowata při těch 50 V a je to nějaká rezerva v případě výpadku elektriky a tam to může dojít až na 49 V potom a 49 V a to je střídač vypnout. Pokud prostě všechno selže, nebude záloha ze sítě a prostě napětí baterky se dostane na 49 V, střídač se vypíná, všechno zdechne. Aby nebyl další odběr z té baterie, aby se ta baterie, aby se jakoby ta baterie nepoškodila podbitím. K téhle situaci nikdy nedošlo. A zase naopak, nějakých 54 a 54,6, myslím, nebo nějak tak, nevím přesně, je stav, kdy je baterka nabitá. Do té doby se jako baterka nabíjí.
takhle to funguje. On tam ještě potom nějaká, tam jsou nějaké fáze, v podstatě tohle je fáze floatu, to je to udržovací napětí, ale může tam být v tom nabíjecím cyklu, může, to může vylíst až na 55,2 V. Jo. Což uvádějí, že, by měl, že je napětí float, by mělo být, jakoby, ale já to mám jako ponížený trošku, nejedu do extrému. Takže tak, to je ohledně toho. State of charge, jo, takže jak byla baterka nabitá, kapacita. Tady je důležité si uvědomit, jak já měřím kapacitu baterky. Já měřím kapacitu baterky pomocí zařízení, který se jmenuje Victron Smart Shunt, což je v podstatě bočník, který je zařazený mezi baterku a střídač a měří proud jak kladný, tak záporný. A v podstatě provádí veškeré měření na té baterce, měří teda i napětí té baterky, dokáže vypočítávat kapacitu a tyhle ty věci. A z toho mě potom zobrazuje tu kapacitu tady. Proto já tady mám procenta. A vidím tady i jakoby tendence nabíjení, vybíjení, jo, jakoby v hodinovej, kolik procent za hodinu. Jo. Ta spotřeba, i když to běží na síť, tak vždycky bude spotřeba nějaká z baterky. Jo? To je důležité si uvědomit. Takže vždycky je potřeba tam mít nějakou rezervičku. Tak, to je co se týká ty baterky. A nicméně, tady máme nějaké statistiky, co se týká jakoby posledních 30 dnů. Takže jaký byly statistiky za posledních 30 dnů. Takže včera, obelez, to je dneska tohle, takže dneska už mám spotřebu 13 kWh, vyrobil jsem 502, do baterky jsem nabil 0,4, protože fakt nesvítilo, ale zároveň jsem z baterky teda vybil jenom 0,6, no ale tím pádem jsem ze sítě odebral 9,9 kW. Jo? A v podstatě rozdíl, to je taky další věc, že plno lidí neví plně přesně, jak by to mělo počítat. Oni se zaměřejí na to, co vyrobilo slunce a to, že ušetřili. To není pravda. To je velká chyba ve výpočtu. Vy byste správně vůbec se solárem neměli nějak žádným způsobem v podstatě manipulovat, protože to je, solár je něco, co je nějaký jakoby mezistupeň výpočtu, co vás v podstatě vůbec nezajímá a do žádných výpočtů to vlastně nepřijde. Pokud chci zjistit, kolik jsem denně za den ušetřil, tak je to, jaká byla spotřeba a odečtu od toho spotřebu, kterou jsem odebral ze sítě. A to je, co jsem ušetřil. Jo? Můžeme se podívat, když byla tady třeba ze sítě, že byla spotřeba 0, jo, tady to třeba trošku sedí, ale tadyhle to už nesedí. Jo, tady vám to trošku sedí, jo. 16,3, 16,6. Tak si někdo řekne, OK, to jako to. Ale to není pravda. Jo, tady už máme 15,3, ale ze soláru jsem vyrobil 18,4. Kam se podělily ty vaty? No, podělily se do baterky a na spotřebu toho střídače. Já mám vyzkoušený, že můj střídač na den, vůbec celá ta sestava na den potřebuje necelý 2 kW, cca 1,8 kWh. A to je spotřeba, která je prostě furt, nezávisle na tom svítí, nesvítí, je spotřeba, není spotřeba, maličko se to liší, jaká je spotřeba a tohleto, jaká je, protože tam se to liší potom, jakou má ten střídač účinnost a nějaký parametry, v jakém režimu zrovna běží, ale plus minus, prostě když si řekneme, že 2 kWh potřebuju prostě pro chod střídače a vůbec té elektrárny, tak to si plno lidí neuvědomí, že tam prostě nějaká taková spotřeba, je to docela dost. Jo. Takže to jsou takové další důležité věci. No a tady máme potom sledování v měsících, kdy potom třeba tady máte, jakou mám spotřebu za minulý měsíc, takže za minulý měsíc jsem měl nějaký spotřebu domů 488 kWh, přičemž ze soláru jsem vyrobil 494 kWh. Zde ještě důležitý říct, že tím, že
mám jakoby hybridní off-grid, nebo z pohledu soláru to je čistý off-grid, tak v podstatě já nemůžu vyrobit víc, než mám spotřebu. Jo, logicky, jo, protože mě solár pokrývá jenom tu spotřebu. Ale proč mám tady víc? Jak je možné, že mám za solár víc? Jo, když vlastně bych měl mít, to číslo by nemělo být vyšší. Jo? A to je právě proto, že tam mám tu spotřebu toho střídače. Mám tam spotřebu střídače a mám tam nabíjení té baterie. Jo? A samozřejmě mám tady nepřesnost měření toho soláru. Jo? I tyhle čísla, které tady vidíte, nejsou úplně přesné. Jo? Protože já si každý měsíc porovnávám s elektroměrama. Jsou cca plus minus, třeba do 5 kW to sedí, jo? Takže to tak jako dá se to orientačně brát, takže jako za mě jako ty statistiky dobrý. Jo? Ale pokud chcete přesný čísla, musíte tam mít nějaký speciální opravdu elektroměr. Ten střídač to neměří dobře. Takže proto se můžou potom ty hodnoty takhle lišit. A proto taky mám třeba prostě nějaký výkon solárních panelů a proto třeba nemám takový výnos z těch solárů, protože já když už prostě nemám tu energii kam dát, tak ji prostě nemůžu uložit. Když už mám baterku nabitou, spotřeba domů je pokrytá, tak já prostě, mě by to třeba jelo 2 kW, ale žudlá mi to kilowattu, protože to krmí jenom barák, baterka je nabitá a kilowatt mi zůstává na střeše. Hold, to je prostě nevýhoda. Nemám to kam poslat, jo, v tuhle chvíli. A takže i z toho důvodu je dobrý třeba jako správně navrhnout výkon panelů a to, ale vždycky je lepší těch panelů mít víc, tu elektriku tam nechat, protože stejně potom jsou měsíce nebo prostě dny, kdy nesvítí a je lepší, když tam ty panely máte, že to něco vyrobí. Než to mít navržený na to, že za krásného slunečního dne mi to pokryje, ale za deštivý dne mi to nepokryje. To je takový dost blbý. No a pak tady máme další věc, kterou v tuhle chvíli docela hodně používám. Solar Assistant umí, krom toho, že umí teda jakoby rychle přepínat režimy toho střídače, v momentě, kdy mám zapnutý tohleto řízení podle kapacity baterie, tak mě to nepovoluje přepnout ten střídač natvrdo, jakoby do nějakého parametru, ale vždycky jenom na nějaký čas. Jo? Takže tady já můžu vybrat, do jakého režimu ho chci přepnout a na jaký čas ho chci přepnout. Ale on se po tom čase zpátky vrátí na tohleto řízení. Jo? A tohle řízení je úplně super, protože já tady můžu nastavit křivky, a v podstatě řídit si ten střídač na základě toho, jak je na tom baterie. A na základě toho, jaké je prostě denní spotřeba a prostě všechno. Jo? Čili dlouho jsem to nepoužíval, ale fakt je to dobrý. Tady si prostě je potřeba akorát vychytat tu správnou křivku, což chvilku trvá, než prostě. A zase, jo, kdybyste ty statistiky neměli, no tak to ani také nebudete zapínat, jo. Ale nevím, no, prostě za mě super věc. Čili krásně to může řídit ten střídač. Nevýhoda je, díky tomu, že tam je použitá LiFePO baterie, a protože tam je ten smart shunt, který tu baterii monitoruje. A jak jsme si říkali, tak kapacita baterie, to SOC, se určuje u železofosfátové baterie na základě toho cyklu. A v podstatě každým dokončeným cyklem se provede kalibrace. Vždycky se rekalibruje to měření. U té Lionky se v podstatě to měření taky rekalibruje, ale není to nutný. A mně, když se tady stane, že já teď třeba, když si rozkliknu baterku, tak tady mám informace z toho SmartChantu. Vidím, jaká tam je verze. Tady mi ukazuje, jakou má, jakoby. Tam samozřejmě se zadává i kapacita té baterie, aby on správně to mohl jakoby počítat, ale on tady na základě těch parametrů všech vypočítává nějakou reálnou kapacitu té baterie. Jo?
Čili já mám tu baterii 176 Ah a vidíte, je to přesně sedí, jo, mám tady 177, ale ono se to mění v závislosti na tom, jak probíhají cykly. State of charge je těch 27%, tady jsou nějaký výkony a proudy, je tady napětí, je tady teplota baterie a ukazuje to tady cykly. A jak už jsem říkal, tak denně, tak bychom měli mít každý cyklus, nebo každý den bychom měli mít jeden cyklus. A jenom, že to se většinou úplně jako neděje, protože když bude takhle hnusně, teďko prostě poměrně dost dlouho dní po sobě hnusně, a mně se nedokončí cyklus. Mně se, když se tady potom můžeme podívat do těch statistik, a kdybychom si tady dali za 7 dní zpátky, tak si můžeme všimnout battery state of charge, že nikdy se nedokončil cyklus, nikdy se ta baterka nenabila na 100%. Jo? Ona se nabila na nějaký napětí, v kterým na základě téhle křivky, jakmile napětí, nebo respektive kapacita baterie klesla v určitý moment, nebo teda stoupla v určitý moment nad tuhle zelenou čáru, tak se systém přepnul na chod z baterie. Jo? Takže pokud se třeba ve 8 hodin ráno, pokud ve 8 hodin ráno byla kapacita baterie 51%, tak se to přeplo na baterii. Předtím to běželo celou dobu na síť. Jo? Protože tady by se baterka měla nabíjet, ale pokud bylo hnusně, tak se nabíjela blbě. Ale pravděpodobně by se nabila, nebo takhle, udrželo by se to napětí v tomhletom rozmezí mezi těma čárama. Až potom třeba večír někdy, třeba kolem tý 11. co si tam říkali, mi napětí potom kleslo pod nějakých 30, nebo napětí, já říkám napětí, ale procenta toho state of charge mi klesly tady někde pod těch 30%, plácnu třeba 25%, a tím pádem se to přeplo na síť. A v podstatě takhle mi to cykluje, že mi to nedělá úplně celý cyklus. Jo? Potom Thailand, počkej, kde jsem to byl. Jo, na těch baterkách. Takže mi to neudělá celý cyklus a nezapočítá mi ho to. A tím pádem nedojde k synchronizaci toho měření té baterie. A tím pádem se mi začnou rozcházet ty procenta. Jo, tady. Čili já mám vypozorovaný, že ty procenta se mi rozcházejí jakože dolů. On mi to v podstatě ukazuje míň a míň a míň a míň a míň. A nejsem schopný dosáhnout té stovky. Jo? Tady je jakoby čas, po jaký nedošlo k té synchronizaci, nebo k tomu plnému nabití a zároveň teda k té synchronizaci té statistiky té baterie. Čili už 238 hodin nedošlo k té synchronizaci. Pokud je to do 100 hodin, tak v podstatě tam je zanedbatelný, tak se to týká plácnu třeba 1-2%. Jo, je ta chyba. Ale pak, jak mě už je to víc, tak už ty procenta začnou jakoby se zvedat, ta chyba. A začne mi to tady ukazovat s chybou. V tuhle chvíli vím, že mi to ukazuje zhruba tak s 15% chybou. Čili ve skutečnosti kapacita té baterky není 27%, ale 30, plácnu třeba 35. Jo? Což na druhou stranu mi dělá bordel v tomhle, protože pak mě to tady nechce pouštět do těch plných jakoby extrémů nebo do toho plného vytížení na tu baterii. Prostě je to všechno takový trošku boj a je to všechno o kompromisu. Jo? Je škoda, že to tu baterii nesynchronizuje prostě i při vybitém stavu, protože do vybitého stavu já se teoreticky taky nedostanu. Protože on mě vlastně nechá jít jenom do 10%. Jo, míň už tam prostě ani nastavit nejde, protože to je prostě rezerva, těch 10%. Čili původně defaultní nastavení do 20% a máte tam 20% rezervu. Ale já jsem zjistil, že mi prostě ta 10% rezerva bohatě stačí. Jo, a takže prostě s tím je potřeba počítat a nějakým způsobem se s tím pohrát. No. No a pak tady je konfigurace, kde se dají nastavovat nějaké věci, to už teď ukazovat nebudu. Můžete se podívat na moje video, kde jsem tady ten program vlastně popisoval. Tak.
No a to by bylo asi tak všechno, protože já už tady dál nic nemám. Tímto v podstatě tato moje prezentace končí. Čili měla by to nějakým způsobem, jsem tím chtěl teda shrnout ty moje roční poznatky ohledně toho, jak ta elektrárna funguje. Případně, když si to chcete postavit, jakým způsobem přemýšlet, jak to navrhnout a jaký jsou vůbec možnosti. Jo? Čili za mě asi tohleto povídání bylo o tom. Pokud máte nějaké dotazy, tak můžete pod video, případně do diskuze, budete tam mít odkaz pod videem, v tom popisku do diskuze. A pokud by někoho zajímala tahle prezentace, taky dám na Patreon, budou mými patroni. Ale nemyslím si, že by to bylo nějak tohle, aby tam něco měli taky zase. Takže to je tohle to, no. Jinak teda, jak jsem říkal, chystám teda tu výměnu těch baterek. A to bude ve své podstatě, to už bude asi poslední věc, kterou v tuhle chvíli, no, samozřejmě s výměnou baterek přijde výměna, že tam přijde namontovat nová BMSka. Ale to je vlastně ten battery pack, to je všechno, co se týká té baterky. Takže o tom si ještě určitě videa nějaký uděláme, případně nějaký fotky a tak. Takže to si povíme. Nicméně jinak už si myslím, že ta elektrárna je odladěná. Ještě jedna věc, co jsem měl za problém, taky jsem to myslím v nějakém videu říkal, trošku jsem podcenil. Já mám místo odpojovačů jističe, z principu je to výhodnější, protože jistič dokáže zhážet oblouk, odpojovač ne. Takže nicméně já jsem tam i odpojovač měl s pojistkama a teď doufám, že to říkám dobře, protože on je odpojovač a odpínač. Já si furt pletu, co je co. Jedno se nesmí dělat pod napětím a to je to, co tam máme všichni a to druhý je právě určený pro odpojení pod napětím, ale spíš se to týká střídavého napětí. Tam by byl problém s tím zhášením oblouku. Čili nevypínejte to, když to máte pod zátěží. No, nicméně se mi stalo, že mi teda prdla pojistka. Měl jsem tam ty kolikátky, já jsem tam měl 25. 25 pojistky. Ono principiálně ten proud by tam tak velký být neměl. Jistič mi nikdy nevypadl. Ty byly taky 25. Ale ta pojistka mi teď nějak po necelém roce jedna schořela, byly lehce takový zahnědlý, takže evidentně maličko topily, takže jsem měnil jak pojistky za 30, teď nevím, jestli 32 nebo 35 nebo 30, něco takového, nevím, jaká tam je přesně hodnota. Nicméně jističe jsem vyměnil taky a dal jsem tam 32 ampérový jističe. Tam je důležitý si uvědomit, že ten jistič, případně tenhle odpínač s tou pojistkou, ta pojistka tam neslouží k nějaký ochraně. Protože ten panel je vlastně proudový zdroj. Čili v podstatě, když vy ten panel vyzkratujete, tak ten panel dodá jenom ten proud, který prostě tam prostě může být, omezí napětí a prostě proud jako vám spadne, celý vám to spadne dolů. A v podstatě je to jako takový samoregulační, že prostě tam v podstatě nemůže se nic stát. Jo? Z kabely vám rozhodně neschořejí. A z toho důvodu ani jističe tam nemusí být tak, aby byly nějakým způsobem navržený tak, že když to šlusnete, že by vám vypadl. To je blbost, to se nestane. Jo, takže ty jističe tam dávejte radši větší. Takže pokud máte spočítaný proud maximální, který tam teoreticky může týct, plácnu třeba na 20 ampér, jako jsem to měl já, dokonce na 18, nebo ne 20, myslím, tam mělo týct, nebo 22, no to je jedno, prostě nějaká taková, ale pod 25 ampér, tak je lepší tam dát ještě potom ještě vořát, ještě větší, radši jistič, takže to. Pokud vám tam hodlá týct nějakých třeba plácnu 30 ampér, dejte tam rovnou 40 jistič. Jo, vůbec se s tím nepatlejte.
A v tomhle smyslu, jo. Samozřejmě to se týká jenom čistě na tom vedení, který je stejnosměrný od soláru. Jo. Tohle neplatí samozřejmě pro vedení už střídavého napětí, případně napětí od baterky, jo, nebo jakoby proudu, protože baterka je extrémně tvrdý zdroj, takže baterka vám dá proud, který, když to šlusnete, tak jako není problém, aby dala 2000 ampér. A i víc dá, prostě úplně v pohodě. A v ten moment už potom bude záležet, jaký tam je jistič. Musí tam být správně navržený jistič, nějaký jistící prvek nebo pojistka. Většinou se tam dává, protože jističe takhle velký proudy se moc jako nedělají. Takže nějaká pojistka, třeba 200 ampérová, je vhodná. A nebo samozřejmě záleží podle toho, jaký tam budete mít odběr, kolik tam budete těch střídačů mít a tak. Já tam teda tu 200 ampér hodinu nebo 200 ampérovou pojistku a musíte to mít dimenzovaný tak, aby to těch 200 ampér sneslo. Veškerý vedení musí sníst 200 ampér, protože v momentě, kdy to nesnese, tak místo, aby schořela pojistka, tak vám někde ustřelí nějaký kabel, nějaký očko, nějaký terminál, jo, takže na to pozor. Ty proudy tam jsou opravdu potom obrovský. A hlavně prostě při manipulaci s tím napětím té baterie opravdu extrémně opatrně. Protože jak říkám, 13 klíč to rozstaví během vteřiny. A to tak, že prostě to vyzmizikuje. Takže na to pozor, no. Svářečka proti tomu je hadr. Takže o tom to je, no. Takže takhle uvidíme. No a v dalších videích chystám něco zase ohledně tiskáren, takže to se budou mít zase tiskaři. Momentálně teda žádná elektronika nic moc nevzniká. Uvidíme. Snad. Jo, ještě k tomu soláru. Já jsem dělal ještě jedno, když mluvím o té elektronice a ta s tím souvisí, s tím solárem, vytěžovač. Já jsem začal dělat vytěžovač, v podstatě elektronika vytěžovače je hotová, momentálně píšu nějaký firmware, nějaký si software a tady ty věci. Bohužel, nebo v průběhu toho psaní jsem zjistil, že já vlastně vytěžovač vůbec nepotřebuju. Díky tomu, že umím nastavit ten střídač teďko už tak, jak potřebuju, že mám všechny parametry tak, jak už to mám vyladěný, tak jsem zjistil, že vlastně vytěžovač nepotřeba, jsem ho potřeboval kvůli boileru. Protože boiler měl větší výkon než jsem měl výkon já mýho solárního systému. Momentálně tím, jak jsem přidal další panely, tak už jsem to překonal. Čili teď, když svítí, tak prostě mi to bez problémů utáhne ten boiler čistě ze soláru a ještě nabijím baterku. Když svítí nějak blbě, tak to ze soláru utáhne a ještě to teda potáhá trošku baterku, ale normálně mi to utáhne, protože ten boiler se nabíjí asi hodinu a půl. A to většinou, když prostě ze soláru beru 1,5 kW, tak druhou 1,5 kW beru z baterky a to ta baterka v pohodě dá. Takže v tuhle chvíli se to trošku pozastavilo, nicméně asi to nějakým způsobem někdy dodělám třeba, takže možná něco potom vznikne. Nicméně jde o to, že já jsem to spíš koncipoval přímo na to moje zařízení. Ačkoliv dělám zařízení většinou univerzální, tak stejně, ale asi to bude nějakým způsobem, asi by to tam potom chtělo ten smart chant, protože z toho jsem chtěl brát ty data. Ale dělal jsem to univerzálně, aby se tam eventuálně dali připojit i nějaký jiný věci, třeba jako nějaký jiný bočníky a tak. Takže teoreticky by to nějak třeba potom s úpravou firmwareu šlo, ale tam by šlo o to, že by si to ten dotyčný musel upravit. To všechno uvidíme do budoucna. No, já vám teda děkuji za shlédnutí tohoto strašně dlouhého videa. Nicméně je to nějaký shrnutí zkušeností a pokud někdo chce si něco takového pořídit, tak by rozhodně měl na internetu hledat nějaké informace, takže tohle je takový příspěvek ode mě. Třeba to někomu pomůže. Tak jo, tímto se s vámi loučím a u nějakého dalšího videa. Čau, čau.